Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je váš známý už bývalý primátor města Kladna, pan Milan Wolf, ale dneska tady není sám. Vzal si proti mě ještě pomocníka, a to jednatele divadla Kladna, pana Jana Kravku. Pánové, dobrý večer, já vás u nás v rádiu vítám. Dobrý večer. Mluvit, musíte mluvit, jak si hlasitěji. Dobře, dobrý večer. Tak. Dobrý večer. Tak, můžete to slyšet. Dnešním problémem, pane primátore, já už říkal primátore, protože vás tak ctíme, je problém, který se vyskytl v Kladenském divadle, které je podle mého názoru, aspoň jak jsme tam chodili, tak je opravdu skvělé. To je i vaše zásluha, pane Kravko. Pane Wolfe, vysvětlete, co se to děje, že v Kladenském divadle hrozí stávka herců. Proč? Co se jim nelíbí, co se stalo? Tak nevím, jestli začít, že by byla stávka herců, ale stalo se hrozí. To, že... Hrozí, ano, hrozí. Stalo se to, že divadlo, my jsme se tady o tom několikrát bavili, se předělávalo, když jsme přicházeli před 4 lety, tak místo divadla byla do země díra, to divadlo se dostavilo během jednoho roku a bylo potřeba postavit soubor a v podstatě se začínalo od začátku. No to divadlo za tu dobu, do roku 2016, se stalo velice úspěšným divadlem. Je to, já si dokonce myslím, že nejúspěšnější nebo jedno z nejúspěšnějších na území České republiky. No a teď bohužel přišel naprosto nelogický zásah, který nikdo nečekal. A to bylo odvolání právě Honzy Kravky z pozice jednatele, naprosto při nesmyslných argumentech. No a samozřejmě, že když zasáhnete do toho souboru, který funguje, který má někde nějakou, to je jako hokejový tým, tam prostě do toho zasáhnete, tak něco nefunguje, nebo prostě rozhodíte okamžitě fungování. No tak a ještě zasáhnete politicky, tak je to něco, co prostě do toho divadla nepatří. No a to se stalo. A to je právě ten problém, který v současné době teď právě se tady hýbe s Kladnem a hlavně hýbe s Kladenským divadlem. Pane Kravko, vy v podstatě jste byl uměleckým šéfem toho divadla jako jednatel. Jednatelem. To znamená, že vy jste měl na starosti co, abychom tomu rozuměli? No, v podstatě jsem řídil společnost. To znamená 2 divadelní budovy, dílenskou budovu a pode mnou jsou šéfové, to znamená, nebo byli Jaroslav Slánský jako umělecký šéf Činohry a Lucie Radimerská jako umělecká šéfová loutkového divadla Lampion. Ano, ano. A tak dál. Takže já jsem vlastně s nima dával dohromady sezónu, každý rok a tak dál. A samozřejmě jsem řešil finance. Já pokud mám informace a pokud moje informace jsou správné, tak pokud bych se mýlil, tak nejsem zase tak hluboce s tím, co jsem obeznámen, tak jim pánové opravte. Ale pokud jsem informován, tak kladenské, hlavní kladenské divadlo se 5 let opravovalo. Zhruba 5 let se opravovalo, nebylo v provozu a hrálo se v tom malém loutkovém divadle, kde se hrály i třeba činohry. Ano. Když bylo to divadlo v opravě, pane Kravko, takže rozpočet na divadlo nešel do toho velkého divadla, protože nehrálo. Ano, je to tak. Je to tak. A rozpočet na to loutkové divadlo činil 40 milionů korun za rok, přičemž, a to je zase otázka na pana primátora, jestli i u těch 40 milionů korun se podílelo nějakým grantem město. Tak město je hlavním sponzorem divadla. Ano. Prostě bez dotačního titulu divadlo nebude existovat. A ten dotační titul funguje tak, že na začátku každé sezóny, každého kalendářního roku si sedne jednatel z vedení města, jednatel dá své požadavky, kolik potřebuje, vy proberete všechny položky a s tím buď souhlasíte, nebo nesouhlasíte. To znamená, ještě pardon, vy jste to, pane Kravko, předkládal položkově. Samozřejmě. To znamená transparentně. V podstatě transparentně v kapitolách, no, když ano. To takhle řeknu. Jako, já se omlouvám, že jsem vás skočil řečit. Jinými to můžete, to já vám dělal minule taky. Jinými slovy, pokud jsem radní a vykonávám v působnosti valnou hromadu, rozhoduji za valnou hromadu, a schvaluji rozpočet, tak je mou povinností znát každou položku a za tu položku potom zvedám ruku. Není možný říct, že to je nějaká částka, on chce tolik a tolik, tak mu to dáme.
A ta, tu dotaci, kterou dáte, tak vy vlastně, to je, pokud je ta společnost SRO, což Karlovarská divadla jsou SROčko, tak oni mají ztrátu. Ta dotační titul, který oni v podstatě za ten dotační titul hrajou, dají platy a podobně, tak to se nazývá ztráta. A já jsem třeba zjistil, že ty současní radní si myslí, že ta ztráta jsou ztracené peníze nebo že někde něco chybí. Takže to není možné, když se vrátíme na začátek při tom schvalování, že někdo hlasuje a neví za co a potom to za 3-4 měsíce rozporuje, tak je velice zvláštní. Tak buď neví za co hlasuje, anebo to dělá schválně. Ale obojí dvojí je špatně. Pánové, to mi chcete říct, že ta rada vás odvolala proto, že vy jste ty peníze, které jste dostal od města, takže jste je utratil za to, co jste slíbil, že je utratíte, protože to se nazývá ztrátou, když ty peníze se investujou. Takže za to vás rada, za toto vás rada odvolala, nebo proč se to vůbec stalo? No, tak oni tam jsou, tam je několik vykonstruovaných jakoby obvinění, což jsou nějaké peníze na IT, volné vstupenky pro pana primátora a auto za 20 tisíc, tak jak vlastně si lidi mohli přečíst ty důvody. Tak já bych byl rád, já bych byl moc rád, kdybych to mohl nějak vysvětlit. Prosím, je to velice, velice jednoduché. Samozřejmě vždycky se na tu položku můžete podívat z několika stran, buď když se na ní podíváte tím způsobem, jako se dívají radní, že divadlo utrácí desítky tisíc za IT, tak samozřejmě to je zpráva jako na první stránku novin. Ovšem, když se podíváte, že to je 70 tisíc měsíčně, máme dvě divadelní budovy, počítače, kopírky. Včetně DPH. To je včetně DPH, ano, samozřejmě. Tak když si uvědomíte, kdybych si najmul jednoho IT za pracovníka, tak mě to bude stát stejně. Ano. Takhle mám celou firmu, v podstatě za ty samé peníze a pracují pro mě a pracovali 100%. Takže to není vůbec předražená zakázka, je to nesmysl. Poptal jsem dvě firmy ještě speciálně kvůli městské radě a oni mluvili v podstatě o stejných penězích. To není nic normálního, nic nenormálního, prostě takhle se to pohybují ty peníze. Co se týče vozu, zase se na to můžete podívat, že pan Kravka jako jednatel jezdí ve voze za 20 tisíc měsíčně. No tak to je samozřejmě jasně, že když to takhle podáte, tak je to zase na první stránku novin. Ale věc se má tak, že to je auto střední třídy, není to nic nenormálního, navíc jsem to měl ve smlouvě jako jednatel, že mám vůz tohoto typu a je to operativní leasing, víte, to je jednoduchý. Já neplatím v tu chvíli, ale neplatím žádné opravy, žádné známky roční na dálniční a tak dál, všechno platí ta firma. Tomu se říká operativní leasing. Takže to auto je na leasing, ano. Jaké to auto bylo, aby jsme to... Je to Passat. Passat. Ano, Volkswagen Passat, není to nic zvláštního, není to žádný Audi 8 nebo 7. Je to auto střední třídy a prostě si myslím, že jednatel společnosti, projednatel takhle velké společnosti, je to naprosto běžná věc, není to nic nenormálního. No a co se týče lístku pro pana primátora, no to, když jsme to spočítali, nebo když jsem já to spočítal, tak to vychází na 1,5 lístku na jedno představení během těch třech vlastně let, nebo 2,5 roku. Takže to není nic zase jako nic zvláštního. Ale zase, když se na to podíváte a řeknete, spočítáte ty peníze a řeknete, že to je prostě 300 tisíc, nebo kolik to je, v tuhle, tak samozřejmě je to zase na první stránku. Jistě je to velká částka. Je to velká částka, ale to byly lístky, musím říct jednu věc, že to byly lístky, které pan primátor buď věnoval sociálním ústavům, nebo zaměstnancům radnice, nebo komukoliv, ale vlastně je to úplně jedno. Je to prostě jedno, byly to vždycky lístky, které nebyly místa, které nebyly obsazeny. To znamená, to nebyl žádný dárek, nic, prostě jenom jsme naplnili divadlo, to bylo vše. Pánové, otázka pro vás, pro oba. Já vím o tom, že tady byl určitý čas problém s herci, s obsazením divadla, když se to zavřelo a když se tam byla vedoucí nebo ředitelkou nebo jednatelkou paní Bendlová. Já jsem byl sám osobně přítomný toho na derniéře představení Moliérova Lakomce, když tam hrál naposledy Luděk Sobota, jsem tam s ním seděl jsem s paní Sobotovou, pak jsem seděl s panem Sobotou a když mi pan Sobota říkal ze slzami v očích,
kde paní Bendlová ho zařízla, že už to nechce, i když to představení bylo pokaždé totálně vyprodané, tak ho vyhodila. Tak bylo to nějaké podivné. A vím o tom, že tam potom byly nějaké problémy s tím hereckým obsazením. Otázka pro oba. Jak z vašeho hlediska teď před tím odvoláním radou, protože to musela odvolat rada a zastupitelstvo? Ne, rada. Rada. To je valná hromada, je vlastně rada, to je hlediska ta. Tak jak se tam vykrystalizoval ten ansábl toho divadla, pánové? Ten vznikal tak, že jsme začínali na Zelené louce. A já, protože někdy kolem toho roku 2000 jsem samozřejmě už tehdy jako primátor chodil do divadla, také jsem dostával lístky, mimo jiné zkuste nedat primátorovi lístky. To nejde. A myslím si, že to, že vedení města chodí do divadla, tak je dobře. Akorát teď došlo trošku k jiné takové ty věci. Já ještě přeruším, já jsem mluvil s ředitelkou Mladoboleského divadla, když jsem jí řekl tuhle kauzu, tak říkala, no já kdybych chtěla peníze po zastupitelích za to, že jdou do divadla, no tak mě vyrazej o tamtať rovnou. Jo? Zastupitele? No jasně, kdyby si řekla o peníze, že zastupitelce jí do divadla, jako, tak kdyby si řekla o peníze, tak s tím má velký potíže. Tak je to normální, že prostě politici prostě dostávají lístky, to je naprosto běžná. Pánové, ale pane Kravko, to mě překvapuje. Já jsem byl 16 let zastupitelem. A my neměli v Brandýse Boleslaví divadlo, ale měli jsme tam jiné kulturní akce. A já jsem na ty kulturní akce chodil, například když tam hrálo Vihanovo kvarteto a takovýhle špičky, nádherné kapli Brandýského zámku, tak mě ani nenapadlo, že bych chtěl na provozovatelí, aby mi dali zadarmo lístek. To mě překvapujete, já jsem normálně a všichni zastupitelé jsme si šli koupit lístek do kasy. Tak někdo si je kupuje, někdo ne, no. Tak jako... No teda jsem překvapený. Tady je to, teď se motáme kolem lístku. Já vím, ale to je to... To, co říkáte, je trošku blbost, něco, jo. Je to úplná blbost. Tady se jedná o to, že na každé představení, které je, tak jsou sedadla v divadle, ty se prodávají, pak se dají přístavky židle navíc a ty lístky byly právě na ty přístavky. A ono, když máte důchodce, když máte kluby, když jdou zaměstnanci, když jde třeba radní nebo někdo, tak může do toho divadla jít. Já jsem je sám využíval, xkrát jsem seděl právě na těch židlích. A není to, že by někdo někoho vyhazoval nebo ubíral, ale je to o tom, že to divadlo, město dává peníze a pokud nechodíte do toho divadla a nesledujete ho, tak ani nevíte, jaké je dění. My jsme do divadla chodili, my jsme sledovali, já jsem viděl všechny hry. Dnes je to tak, že oni do divadla nechodí, totiž lístky nepotřebují, ale tady jednatel Honza Kravka chodí do rady, kde jsou tady na úplný nesmysly a chtějí po něm vysvětlit položky, které sami předtím schválili. K tomu autu zpětně. Tam je to dané tak, že v tom divadlu odsouhlasíte nějakou částku na operativní leasingy. Jak ho využije to divadlo, je úplně jedno. Ono má nějaký nájezd, to auto. No, potřebuje ho proto, aby smlouval samozřejmě hry, režiséry a podobně, že on se musí pohybovat. A ta částka, jak ji vyplní, to už je věc toho jednatele. A pokud ta rada s tím souhlasila dřívější, tak to dneska nelze vůbec nikomu vyčítat. Pouze by šlo jediné. V té radě říci, v té působnosti valné hromady říct, my snižujeme tuto částku a domluvit se, jak by to mohlo fungovat jinak. Vyčítat to prostě nelze. To je takový, jak prostě závidíte sousedovi kozu nebo říkáte, že si moc užívá, ale to divadlo, nehledě k tomu teda, že ostatní jednatelé všech společností, protože město má víc společností, tak to dělají radní, dělají jednatelé, vůbec tomu nerozumí. Tady v tom případě Honza Kravka je odborník, je to herec, celý život se pohybuje v divadle. On to nebylo tak, že stál před divadlem a chtěl dělat jednatele. A to dlouho trvalo, než jsme se domluvili, já jsem ho přemlouval. Nakonec on to vzal a já musím říct, že to bylo jedno z nejlepších rozhodnutí, které v těch 4 letech jsem s mými kolegy udělal. To divadlo opravdu je úžasný, je potřeba před ním smeknout a ten způsob, co teď předvádí tato rada, tak je úplně scestný. Tak a já bych ještě... já se ještě musím, protože to je hrozně důležité. Bavili jsme se o IT. Teď všude jsme se dočetli, že předražené IT. A tam se pohybovala, tam jsou dvě roviny. Jedna rovina je ta, že bylo řečeno, že nebylo výběrové řízení. A ono výběrové řízení samozřejmě bylo. A jsme se podivovali, jak to vůbec může rada napsat. A
Stalo se to, že si radní před několika měsíci naspátek, teď ten nějakého dlouho nevím, vyžádali v podstatě veškerou dokumentaci a všechny podklady z divadla. Oni si tam oni našli prostě, co potřebovali. Vrátili listiny naspěk a ku podivu se ty výběrová řízení tam chybí. To znamená, že z mého hlediska, mi už se to jednou stalo kdysi, pod vedením pana Jiránka jsem taky potřeboval jedno výběrové řízení a taky v podstatě bylo odejmuto, nebo bylo jednalo se tenkrát o nákup osobního vozu, tak ty podklady pro to výběrové řízení tam nejsou. To znamená, že oni říkali, že nebylo výběrové řízení a ty podklady prostě zmizly z té složky. No, naštěstí je to tak, že ono se zpětně dá dohledat, která firma soutěžila, která dávala nabídky a podobně, protože ty firmy si pamatujete, zejména ten, kdo to vyhrál, si pamatuje, takže se to dá krásně rekonstruovat. A to jsou prostě věci, které jsou úplně nepřípustné. A další věc, už jenom k tomu, že bylo předražené IT, tak rada města najednou začala se prostě prezentovat, že nějaké kybernetické centrum bezpečnosti říká, že byla předražená zakázka. My jsme nakonec zjistili, že kybernetické centrum bezpečnosti není nic jiného, než firma, která má jenom webové stránky, je pravděpodobně založena jenom na to, aby dělala takovouhle činnost. A město platí jednu firmu, která se jmenuje Parko. Parko dělá PR služby, vede nějaké sociální nebo Facebooky a podobně. A ta dostala zaplaceno zhruba kolem 500 000 dnešního dne. A té firmě, městem, a ta firma právě vlastní to kybernetické centrum bezpečnosti, což honosně zní. A není to nic jiného než Facebooková stránka, prostě fake podvod. To znamená, že oni lžou, už sami si vyrábí alibi. A to je něco, co jsem si myslel, že vůbec na tom, a tu jsem toho viděl hodně, že něco, co jsem si myslel, že už vůbec nemůže existovat, ani se nemůže stát. Tak to jsou pro mě úplně zásadní věci. A jednoznačně, co ta rada musí udělat, tak oni musí zrušit výběrové řízení, které teď vyhlásili na nového jednatele. A samozřejmě, že pokud Honzu Kravku nevrátí, tak k tomu divadlu dá obrovský, ale obrovský zásah. Pane Kravko, vy jste byl ten odvolán radou a teďka by mě zajímalo, naše posluchače, důvody, my se tady bavíme o autě, důvody, kterými to vaše odvolání oni jako prezentovali, ta současná rada. Já musím říct si, ještě předesílám, že v současné radě jsou zástupci ODS, primátorem je pan Jiránek, a jsou tam zástupci. Jsou tam dva SPD, zástupci ANO 4, mimo jiné jenom 4 se dostali do zastupitelstva, všichni jsou v radě, z SPD se pouze 2 dostali do zastupitelstva, z 5% oba jsou v radě a jsou tam kladeňáci a dohromady rada má 11 členů. Tak, děkuju. Takže, pane Kravko, co vám dávali za vinu? Proč vás vlastně odvolali? No, já už jsem to říkal. Je to předražené IT, auto a lístky pro pana primátora. To je celé. Tak to mi chcete tvrdit, že za tyto tři věci, které se ani jedna z nich nepříčí normálně dobrému chování, ale chování řádného hospodáře, vás odvolali. Je to tak, no. Zeptám se vás, pánové, oba dva jinak. Co je zatím? No, vzhledem k tomu, že tak samozřejmě víte, jak dopadly volby, že my jsme vyhráli volby z 35%, máme skoro ještě jednu tolik mandátů, co ODS. A pokud chcete být primátor, nemusíte udělat podvod, tak ten podvod se tady stál. No a teď musíte říct, že vlastně ta rada, co dělala předtím, takže dělala úplně všechno špatně a teď já to vzal do té ruky a budu to dělat dobře. No, teď, když jdete na veřejnost, tak ona vám jako moc přízeň neprojevuje, no tak do toho jdete trochu násilím, což samozřejmě udělá jenom hlupák a to se právě teď děje. No, já do divadla chodil. Oni tyto práce samozřejmě, kterou jsme rádi odvedli, divadlu jsme udělali podmínky, vytvořili jsme prostředí, protože divadlo do politika, do divadla nepatří. Jedna věc je, že samozřejmě já jsem jí jmenoval, nebo rada jmenovala, jak jednatelé, domluvili jsme se na složení, na to, že Jarda Slánský bude dělat uměleckého šéfa, a to všichni dopředu věděli a řekli jsme ano, my prostě tak to chceme a věříme, že divadlo bude fungovat a fungovalo. Já si myslím, že právě to, že to divadlo fungovalo, oni ho neovládají, mají pocit, že to běží někde mimo, tak buď ho chtěli ovládat, anebo ho chtěli uzmout, aby to byla jejich práce, ale myslím si, že tam je hodně
Já to říkám nerad, za strašně mi to mrzí, ale myslím, že tam je kus nějaké osobní roviny vůči mé osobě, protože to, co jsme udělali, tak je špatně. A to, když já to zvu, no jasně, tak já to rád vydržím, ono je to v podstatě takové úsměvné, to lidi ani nestojí za to, aby se tím zaobíral. Já jsem plno věcí přešel, ať to bylo zrušené OPčko, o nepřizpůsobivých, ať to byly elektrokola. Dobře, ale tohle to už je věc, která teda opravdu je někde za hranou. A je to strašně úsměvný. Takže já si myslím, že to je teda z drtivé většiny kvůli, když to řeknu, kvůli mě. Ale proč tady to odnáší pan Jan Kravka? No tak je to politická věc. Oni si vzali vlastně divadlo jako rukojmí. To je už dneska jasné, protože ty důvody jsou vlastně pozdě vykonstruované a je to nesmysl. To znamená, že je to politická věc a já si myslím, že prostě chtěli Milana Wolfa prostě, nebo to, co vytvořil Milan Wolf, definitivně destruovat naprosto. Jo. Tak mě to hrozně mrzí z jednoho prostého důvodu, protože jsem na chvíli uvěřil, že by to možná i mohlo jít s touhle politickou garniturou, která tam je. Protože pan Jiránek mi řekl, že s tím nemá problém, ani s tím rozpočtem, když jsem mu řekl 55 milionů, že s tím nemá problém, že vlastně nechce žádné stávky, jako já jsem říkal, že žádné stávky nebudou potřeba, pokud to bude takhle fungovat dál. A vypadalo to dobře. No bohužel samozřejmě to dlouho nevydrželo. No, takže... Co říkají herci? Předpokládám, že se s nima velice dobře zná. Teď jste jeden z nich. To rozhodně. Tak co na tohle to říkají herci, když vy jste tam byl jednatelem společnosti, která šlapala, divadla, která fungovala, jak teda ten Lampion, tak i hlavní budova. Znova říkám, jestliže při rekonstrukci hlavní budovy divadla mělo malé divadlo Lampion 40 milionů rozpočet a velkou budovou teďka mají 56 milionů rozpočet, no tak podle mého názoru to je sakra rozdíl. Takže moje otázka, co na to říkají právě vaši kolegové herci? Kolik jich tam je a co na to říkají? Herci, v Činohře je 12, v Lampionu 10. Ale tam jde především o, ne, samozřejmě o herce, ale taky o ostatní zaměstnance, to nejsou jenom herci, tam je spousta zaměstnanců v dílnách. Ale já chci říct jenom jednu věc, že fungujeme jako tým. To je strašně důležitý říct. Jo? To znamená umělečtí šéfové, dramaturgové, obchodní oddělení a tak dál. A jsme jeden velký tým, který funguje. Kdyby jsme nebyli tým, tak to nikdy nebude fungovat. To je další jedna z věcí, kterou mi vyčítal pan, nebo jsem se dozvěděl, že vyčítá pan Jiránek, že mi všichni zaměstnanci říkají Honzo. Jo, prosím. Takže ale nejste jako, Honza? No jsem právě. Takže já jsem s Jardou Slánským jsme udělali s uměleckým šéfem, jsme vymysleli takový systém, že vlastně, když se ty lidi mají rádi v té práci a přistoupíme k tomu naprosto 100% profesionálně, tak to bude fungovat, ano, to funguje. To znamená, ty lidi jsou šťastní prostě. A teď vlastně jim někdo přišel a někdo jim to vzal. Někdo jim se to snaží vzít, protože když tam přijde nový jednatel, který netuší vůbec, co se v divadle děje. Tam je. Ještě tam není, ale kdyby tam přišel nový jednatel a vůbec netuší, tak tam bude za úředníka. A divadlo se dá vlastně v podstatě vést dvouma věcma. Jednak, buď to je tak, jak to děláme my, že máme přátelský přístup, ale profesionální přístup, anebo rozesejete mezi zaměstnance strach, že přijdou o práci. A lidi, když se bojí, tak se moc dobře ovládají. To je jasné. To už jsme tam zažili v tom divadle několikrát. Takže my jsme na tenhle ten styl vedení společnosti nepřistoupili. Já jsem na něj nepřistoupil a opravdu to fungovalo. Doteď to fungovalo úplně skvěle. Tak abyste ale neřekl, co na to ansámbl. Jo, no samozřejmě, proto jsem říkal, že když jim to někdo bude chtít vzít, vlastně, tak ty lidi se začnou bránit. A brání se. Čím? Brání se tím, že založili odbory a poslali panu Jiránkovi otevřený dopis, kde mají dva požadavky, o kterých jsem už tady mluvil, to znamená zrušení toho výběrového řízení. A je to tak, prostě chtějí, abych mě posadili zpátky do pozice jednatele. Proto jsem stál mimo úplně, protože toto je jejich aktivita, to není moje aktivita. Jo? Takže oni se brání a budou se bránit. A já jsem to na radě říkal, já jsem jim říkal, vy mě odvoláte, já vím, že, já se cituju, vy mě odvoláte, já vím, že to uděláte,
ale musíte počítat s tím, že to nebude tak jednoduché, že se něco stane. No. A to znamená, oni napsali otevřený dopis, kde jsou ty dvě požadavky, zrušit výběrové řízení, ustanoví zase z vás jako jednatele. A když to neudělají, tak bude co? Tak tam je větička o stávkové pohotovosti. Takže ona je vyhlášená stávková pohotovost? Já myslím, že ještě není, že teď je míč na straně pana Jiránka nebo na straně městské rady, která se musí k tomuhle nějakým způsobem postavit. A pokud by se ta městská rada postavila tvrdě a nechtěla vyhovět a těm zaměstnat, ještě důležitá otázka. Podepsali to všichni zaměstnanci, nebo jsou tam nějaký mrvové? Netuším. Netušíte. Vůbec. Já jsem stál mimo úplně, takže jako to je... Primátore, netušíte vy, jak to tam vypadalo? Já tuším, nicméně já jsem, že politika do divadla nepatří, tak my jsme doposud stáli taky vedle. Ale ono to nejde. Napsali jsme několik článků pouze, teď už do toho začínáme vstupovat, protože to opravdu jinak nejde. A tak, jak to na mě působí, tak nebo to, co vím a s kým jsem hovořil, tak je to opravdu jednotné. Je to až neuvěřitelné samozřejmě, že když se za jednoho člověka postaví všichni zaměstnanci, což je jasně, ale vypovídá to o něčem. Ano, ano. A jenom chci říct, tady zaznělo, jako, že prostě nějaká naše práce, my jsme jenom vytvořili podmínky. A městská rada je o tom, že má vytvořit podmínky. Má mít z divadla radost. Když divadlo nebude fungovat, tak může zasáhnout. Ale zasahovat do fungujícího divadla a ještě tak, jako že si tam někoho dosadí a že udělá z onzi personálního ředitele a že tam někdo bude rozhodovat a udá důvody, které nejsou pravdivé, ještě si je vymyslí, otrhá výběrové řízení, vymyslí si nějaké kybernetické centrum bezpečnosti. Přitom plno radních vykonává funkci jednatelů a nemají erudici, nevědí vůbec, co vedou za firmy a podobně, tak je to v podstatě něco, čemu je potřeba se bránit. Ostatní věci jsme nikde nějak jako přehlíželi nebo jsme o nich psali, ale tady si myslím, že je potřeba do toho jít opravdu natvrdo. A pokud se herci rozhodnou a půjdou do toho natvrdo, tak budou mít naši 100% podporu. Pokud samozřejmě ne, tak my s tím nic neuděláme, ale myslím si, že za to divadlo v současné době stojí bojovat, protože nikdy lepší divadlo v Kladně nebylo. A já to říkám znova. Já jsem často chodil, ten provoz tam znám, ty lidi samozřejmě znám taky. A tam, když jste přišel, byl jste někde jinde, tak jste měl pocit, že jste přišel do nějaký oázy, do nějakého jiného světa. Tam byla úplně bezvadná atmosféra. A samozřejmě lidi vás staví na ulici, říkají, to divadlo funguje. Ježíš, my se těšíme, už jste viděli tu poslední hru a jaký to bylo a podobně. A pak, když je premiéra, oni stojí a tleskají, tak je to něco, co prostě máte pocit, že se správně povedlo. A teď si vemte, že někdo do divadla nechodí, tam nechodí tleskat a jenom v podstatě vydává, hledá někde nějaké chyby a do něčeho zasahuje. Ano. Ale nejhorší je, že ty radní, kteří se o tom vyjadřují, tak oni teda vůbec nic nevědí. Tady je nová norma, tady je jiný prvek a to je hloupost. Mě, když dáte argument a já zjistím, že máte pravdu, tak s červenama budu se stydět. Jim řeknete argument a oni vůbec nevědí, o čem mluvíte, tak v podstatě jedou dál. Možná, že by stálo za to, nebo kdyby třeba všichni ostatní, pokud třeba teď se o tom bavíme a zdá se to, že třeba přeháníme něco podobného, tak na Facebooku v podstatě, když si tam dáte tu problém, tak vám to si vyskočí. Tak je například statutární náměstek Kutil, který vyšel před radnici a diskutoval s hercema. A to, když si pustíte, to, když si pustíte, tak jinými slovy, mě kdyby se tohle stalo, chci vlastně zastřelit. Jo. To je taková ostuda. A ten člověk si myslím, že se šel zeptat, byl jsem asi u toho dobrý, že jsem jim to řekl dobře. On nevěděl vůbec nic. Působil jako totální idiot. Do toho tam přišel Jiránek a ty herci, kteří hrajou, kteří v podstatě se starají jenom o divadlo, tak toho věděli víc, byli víc v obraze. A v podstatě si je tam, když to řeknu lidově, mazali na chleba. A to je ale věc, která jim vadí. No a já jsem si nedovedl představit, já vždycky jsem sem k vám přišel, jsme se bavili o nějakých věcech, Globus, prostě nějaký mají. A kdybyste mi řekli, že se tady budeme někdy bavit o divadle, tak bych tomu nevěřil. A když se podívám do střev, tak nevěřím vůbec tomu. Přesně se mi to zdá jako nějaký sen, ale je to opravdu skutečnost a ta hloupost, která je v té radě, tak převažuje. To znamená, že když pan primátor Jiránek řekne, hele, to je drahý, podívej, tady utráci. Oni budou říkat, tam jsou problémy v tom divadle ekonomický, musíme to srovnat. Jeden z nich píše, to je zrovna, myslím, pan Soudek, píše, že byla velká ztráta. Ale ta ztráta je předem určena. Ta ztráta, to se jmenuje ty peníze, které tak tam jsou. To se to účetně jmenuje. Ztráta. A
Oni vlastně za to hlasovali a potom to sami rozporují. Hmm. A hlavně, když chcete vyhodit jednatel nebo mění, tak ho tam třeba necháte, on tak pak předává a podobně, jako oni to udělali ze dne na den. Jsme se to dozvěděli, ale co to samozřejmě zveřejnilo. Počkejte, ale oni to udělali tak fikaně. No první případ nebyl, to jenkrát dělali, k tomu se můžeme vrátit. Ale oni to udělali tak fikaně, že to udělali první den prázdnin, protože samozřejmě jsou i divadelní prázdniny, tak, aby jim to prošlo. A to, co já jsem z toho vydedukoval, tak si Jiránek myslel, že jako hercům řekne, že by měli mít platy vyšší a že dostane na svou stranu. Na druhou stranu já jsem se pojel do nějakých zápisů z dozorčí rád a tam zrovna nějaký pan Kratochvíl, který v podstatě bych řekl, že tak jako je spíš škůdce toho divadla než cokoliv jiného, tak on tam v zápise je, že požaduje po jednateli, aby snížil provozní náklady o 33%, přitom 70% náklady jsou na zaměstnance, na platy. No, to je prostě věc, kterou jenom když už si přečte, tak už víte, že je něco špatně. No a samozřejmě, že ten výsledek je naprosto tristní, ta věc je úplně celá neuvěřitelná. A když dneska se budeme bavit, tak oni vám budou tvrdit úplně něco jiného a já se obávám, že tomu budou i věřit. Pane Kravko, co by se stalo v případě, já vím, že teď budeme věštit, nebo budete vy věštit z té křišťálové koule pověstné, ale víte, já si furt říkám během našeho povídání tady, že tam zatím musí být averze vůči někomu. Vůči vám ta averze zřejmě asi nebude. Vy jste jenom obětí. Ptám se vás, právě nechci se ptát pana primátora, není to všechno dělané jenom vůči k averzi vůči panu bývalému primátorovi Wolfovi, protože byl dobrým primátorem a neděli se takovéhle věci za jeho primátorování? No asi to tak bude, no. Já si myslím, že ale že to je i proti mně, protože oni vědí, že já i Jarda Slánský, že se přátelíme s panem primátorem Wolfem už dlouho, jo, takže to není nic tajného a nikdy to netajíme. Jo. Ale to, co jsme si řekli, jasně, že politika prostě do divadla nepatří, takže je to ryze divadelní věc. A, takže to bude, podle mého názoru, to bude prostě osobní zášť. Já si myslím, že ta nenávist, ta animozita je tam tak obrovská, že prostě to, co vytvořil Milan Wolf, musíme definitivně destruovat. Bylo to už vidět na tom růžovém poli tam, že jo, otázce toho Globusu. A teď jsem se dozvěděl, a to je zase další otázka na vás, pane Wolfe, že se zrušil celý ten projekt, kde by teda na to město i vydělalo tu Globus, ale že se budou mít se toho stavit snad 3 obchodňáky nový, jo? Ne, Globus se nezrušil. Tak pokud se vrátíme na růžové pole, tak to růžové pole samozřejmě se snažili zastavit zejména Kladeňáci a pan Jiránek, oni si to asi vzali jako i politický úkol. Paradoxem bylo, že při volbách v té lokalitě, kde ten Globus má stát, tak my jsme získali přes 40%, znamená těm lidem to asi opravdu nějak moc nevadí. Nehledě potřeba říct, že to nejsou pozemky města, jsou to pozemky soukromé. A my jsme ze 70 hektarů, nakonec jsme se domluvili s těm majitelem, že bude 50% zeleně, 1/3 komerční, 1/3 bytová. Teď je těsně před schválením EA. Město donutilo toho investora tu udělat tak, řekněme, důkladnou, že si myslím, že tak důkladnou EU akorát měli Dukovany. Bylo veřejné projednání EA a tam skupina lidí z Kladeňáku, Soudek, Kutil, Gamanová a Pirát Hažlínský, tak tam vydrželi asi do 10 hodin se bavit v podstatě s lidmi, kteří tomu naprosto rozuměli, jak si dostali na frak a vypadali jako v podstatě hlupáci. A myslím, že pochopili, že tady tudy asi jako v podstatě, že nevyhrají, tak začínají říkat, že udělají to, že tam bude hodně zeleně a že tam bude bytová zástavba, že se vrací, kdo jsme udělali my. Ale oni teď naprosto, byť tady by si lehli před ty stroje, aby nejeli jako na to růžové pole, tak vesele schválili Lidl v Rozdělově, bez jakékoliv plánovací smlouvy. Plánovací smlouva byla v rozporu, já nevím, s majitelem komunikace, což je Středočeský kraj, bez vyjádření, bez zabezpečení výstavby chodníků, komunikací. Takže plánovací smlouva v podstatě byla úplně nesmyslná, spíš víceméně nijaká. No, takže oni vlastně to samé, co kritizovali, tak dělají, ale to je věc jako, která se akorát tak můžu podívat. Jak byste jste zazněli, že to nějaká zášť, a teda musím říct, že žádnou zášť nemám. Já spíš mám slzu v oku,
musím říct, že ti lidé, co to dělají, tak oni se v tom úplně utápějí. Ale tady to není o tom vést město. Když to město jdete vést, tak ho musíte mít rád a musíte pro to město chtít něco udělat pro Boha. A nedělám to pro sebe, abych ukázal, že jsem lepší než někdo jiný. A to jsou jednou za 4 roky volby. Tak teď jenom to bylo, protože mě to tak jako zarazilo, protože já pořád se tady cítím jako hrozný viník, že kvůli mě se tady míčí divadlo, jako mě to hrozně, já trpím, když ta věta zazní, ale musím přiznat, že se obávám, že to je té pravdy, ne, na tom asi opravdu hodně. Pane Kravko, víte, co jsem zaslech, že my tam jsme hodně často nakladně, povídejte, že je prý v divadle Wolfovo hnízdo, nebo? Jo, to jsem taky zaslech. Že tam to divadlo, že se tam scháníte a kujete tam s primátorem, bývalým primátorem Milanem Hovorem, kujete tam pikle a piklujete kuje. No, něco takového jsem taky zaslechl. A to je ten důvod, proč? No, je to samozřejmě nesmysl, je to Milan Wolf tam chodí, protože mu je mu tam dobře, protože v kavárně, tam je krásná kavárna, která mimochodem teďka je zavřená. A proč? No, to nikdo neví, no prostě ho zavřeli, jako no. Domýšlet se můžeme, samozřejmě. A jak to odůvodnila ta rada? To vůbec netuším. To tuším já. No, oni to odůvodnili, takže ta kavárna nevydělává. Je ono je to tak, že když máte divadelní budovu, máte vedle park, kde je vodní prvek, kam dáte závlahu, je to taky reprezentativní místo a tu kavárnu dotujete, to tak je, ale ono je to služba. Vzhledem k tomu, že máme hotel, který teda vznikl někdy za minulého vedení, my jsme ho přebrali, tak ta kavárna se nejdřív hodně doplácala, teď se dostávala do čísel, které začaly být velice přijatelné a ještě chvíli, jak si myslím, že se naprosto uživila. A oni v podstatě mají nějakou představu, že když ti pronajmou za 10 000 měsíčně, takže strží 120 000 za jeden rok a že budou mít příjem, ne, tu kavárnu nikdo neutahne, to prostě to není možný. Takže z toho důvodu ta kavárna je zavřená a hlavně nikdo neříká, že to kvůli tomu, že jsem tam chodil na kafe, protože to nevím, jak bych rozcházel. Ale jinak tam to místo bylo opravdu velice, velice příjemné a dokonce si myslím, že jako hezčí místo nakladně nebylo. A jinak já mám kávu rád a po kavárnách opravdu chodím a když mám někde nějakou schůzku nebo něco, tak kancelář je pro mě až to druhé místo, první je kavárna a myslím si, že to je takové v podstatě příjemnější prostředí, kde to daleko víc vyřídíte. Takhle bylo, pane Volfo. No, ale bylo, no, vzmíte Volfový hnízdo, bylo třeba zničený. Ono všeobecně to bylo, dokud jste si v té kavárně mohl dát to kafe, zapálit si cigáru, tak se tam krásně jednalo. Vy jste nekuřák, ale pro mě už kavárna není místem k jednání, protože já bez té cigáry ten kafe nedám. Ale, no ale na zahrádce se zahrát mohlo. Právě o tom mluvím, na té zahrádce bychom si ho dali. Pane Kravko, umíte si představit, teď je to věštění z té koule, že kdyby vám hercům a ten ansáblu, teda všem zaměstnancům divadla, kdyby ta rada nevyhověla. A nemyslíte si, že by se mohlo taky stát, že ti dobří herci by mohli odcházet z Kladenského divadla? Protože pan Wolf tady řekl, že považuje Kladenské divadlo za jedno z nejlepších, pokud ne nejlepší v České republice, teda myslím mimo metropole, tak nebojí se ti radní, že přijdou o ty herce? Já myslím, že radní se nebojí rozhodně. Jako to je, oni znova opakují, že oni nevědí. Oni tam nechodí do toho divadla, takže nevědí. Nicméně samozřejmě stát se to může, byla by to velká škoda, protože to jsou pak už nenapravitelné škody, ano. O tom jsme se bavili a kdyby se to stalo, tak by se stalo to, že by se sezona vůbec nezačala. Ty se uvědomte, že lidi mají nakoupené předplatné, to znamená na celou sezonu, a tam by se museli rušit představení. A dělá se dramaturgický jako plán. Dramaturgický plán, to všechno je samozřejmě rozjeté a ve chvíli, kdyby se tohle stalo, kdyby nevyhověli, tak se může stát, že to gro herecké odejde. Jako. Může stát, říkám, že to stane, ale může se stát. A tam stačí 4 lidi, když odejdou, tak nemáte co hrát. To prostě takhle je. Jako. Kteří herci jsou z toho ansáblu tam takový nejznámější, myslím i mimo Kladno, jsou tam nějak pár jmen? No máme tam Anešku Rusevovou, ta hraje v ulici, Viktor Zavadil, ten hrál Palacha, že jo, v tom novém filmu o Palachovi. A je tam spousta dalších výborných herců a hereček, takže kteří se účastní samozřejmě natáčení různých filmů a tak dále. Takže máme tam samozřejmě... To není žádná, já si tím říct, že to není žádná šmíra, že to jsou opravdu kvalitní herci. A naprosto. Je to tak. Pane Wolfe, co říkáte k tomu,
že by tady, že vy jste příznivec, tak tady vyznělo z divadla, vy jste ho dával dohromady jako primátor. Pana generátora Kravku jste přemlouval, aby sem přišel. No, on moc nechtěl, teda musím, že to byla práce. Jako. A teď je zase práce ho tam udržet. Teda, to jsou věci. Co byste jako člověk, který já věřím, že se zase stanete primátorem, protože tohle to nemůže trvat věčně, co byste potom dělal, když by to divadlo opravdu dopadlo špatně? Protože mně to připadá, že ti radní závidí úspěch divadla, který není jejich dílem, ale vaším dílem, a tak ho chtějí zničit. Takhle mi to připadá. Já si se mýlím, pánové, vyvraťte. Pane kapele, jenom blb s prominutím, že mám tento výraz, by nepochopil, že když jsem to neudělal, tak tam chodím, ohřeju si tu polívku, mám z toho radost, tak vytěžím nejvíc, jak vytěžit mohu. Nevím, co bych dělal s divadlem, nevím, protože já jsem viděl, jak to začínalo od začátku. To byla obrovská práce, oni museli udělat nějaký program, oni museli udělat nějaký dramatický program, oni museli postavit hry. Dneska je to tak, že některé hry jsou vyprodány na půl roku dopředu, to prostě v Lenském divadle nikdy nebylo. Kolikrát jsou zaplnění, prostě do divadla lidi chodí. Já bych nevěděl, co dělat. V podstatě, když už jsem v té situaci jednou byl, tak jsem se obrátil právě na tu starou partu, která tady byla, kdy to divadlo opravdu zkvétalo, tam režisérem byl pan Svojtka, uměleckým šéfem, a to divadlo tenkrát si myslím, že bylo taky velice úspěšné, tak na to, co jsem si vzpomněl, to jsem chtěl navázat, tak proto jsem se spolu s Honzou Kravkou, s Jardou Slánským, poradili jsme se o tom a nakonec jsme jenom vytvořili podmínky, ale to není práce moje, my jsme jenom vytvořili podmínky a umožnili jsme, aby to divadlo bylo. Tak to bylo, má být město, ale to mělo a teď dělat, těm penězům ještě, když se takhle domlouváte, a říkáte, hele, tak to divadlo musí fungovat. A oni řeknou, dobře, tak my další to budeme dělat, ale potřebujeme na to tohle. Takže si sednete a nastavíte nějaký rozpočet a řeknete, dobře, takže předtím se kupovali kostýmy, dneska tady budou krejčové a budou šít. A my říkáme, ano, děláme to tak, tady budete mít takové zázemí, tady to bude finančně tak zabezpečeno a spočítali jsme to něco plus minus kolem 55 milionů. Samozřejmě jsou v tom příjmy divadla, které předtím nemáte odhadnuté, takže ekonomicky může dopadnout lépe. A oni do toho jdou, tady za těch podmínek. Divadlo zkvétá, divadlo funguje a najednou nějaká parta neandertálců, tím hovořím o městské radě, tak začne rozporovat to, co sama schválila. A říká, že to prostě není pravda, že to je jinak. A každý ještě hovoří, dává ty příklady jiné. A nakonec, když jsem třeba slyšel toho pana Kutila, který o tom mluvil, tak ten v podstatě musí z vedení města odejít, ten neví vůbec nic. A to tady dochází k něčemu, co v podstatě, jako jak mu oni mají, když jim řeknu, pojďte znovu do toho divadla, postavíme to. Oni řeknou, fajn, no, za 3 roky přijde zase nebo za 4 roky nějaký blázen a řekne v podstatě, že tam je ztráta, že to bude fungovat jinak a podobně. A jinak, kdyby letos, nebo kdyby v podstatě jsme byli ve vedení města po těch volbách, které jsme vyhráli, tak bychom pravděpodobně, ze vší pravděpodobností, bychom, protože je to SROčko divadla, tak bychom z toho dělali asi zapsaný spolek. Protože tím oni si nedostanou na všechny dotační tituly, pak by tam neexistovalo to účetní slovo ztráta, pak by ten Kutil, Soudek a ty v podstatě ty účetní, ty radní, kteří jsou hrozně erudovaní, tak by si nemysleli, že se tam ztráceli peníze a podobně. Takže bychom ještě na tom divadle by bylo hodně práce. Ale ne práce umělecké, samozřejmě, to je věc, kterou samozřejmě musíte nechat na hercích, musíte nechat na vedení. A ten Honza s tím Jardou Slánským, oni při tom vedení samozřejmě znali tu ekonomickou stránku a já jsem s nimi spolupracoval, že bylo potřeba ekonomicky něco vyřešit a podobně, tak jsme samozřejmě protahli valnou hromadu, domluvili jsme se, co jak bude fungovat a tam není nic, co oni by porušili a co by bývalá valná hromada nepovolila nebo s čím by nebyla seznámena. A to, že přijde někdo, nelíbí se mu to a ničí to, tak to je v podstatě něco, na co neumím odpovědět, neumím vám to vysvětlit a nevím, co, když se mi zeptáte, jak znova stavět divadlo, nevím, protože podle mě se dvakrát tohle se povést dvakrát za sebou nemůže, to nelze. Dvakrát se od pasu do černého netrefíte, tohle dopadlo opravdu výborně. A to není jenom proto, že jsem kladeňák a že to divadlo tady funguje, to si opravdu myslím, jsem o tom pevně přesvědčený a samozřejmě to zní v podstatě i z úst jiných herců a lidí a myslím si, že to divadlo má opravdu vysoký kredit. Pane Kravko, vás bych se chtěl zeptat na jednu podstatnou věc. Já jsem velice skeptický vůči současnému vedení Kladna. Nakonec se s tím nějak Svobodné rádio netají. A myslíte si, že pokud by ten nátlak hereckého a zaměstnaneckého ansáblu Kladenského divadla nestačil, že by skutečně mohlo dojít k
faktické herecké stávce? Já si myslím z toho, co jsem jaksi četl a viděl, tak naprosto jasně. Tam v podstatě už nic jiného jako není možné. Jo. To už je v takovém stádiu. Oni to nechali, vlastně tam Městská rada to nechala dojít tak daleko, že dneska vlastně už jiný východisko není. Buď je to tak, anebo tak. Jo. Každopádně já teda věřím, že ten první krok pohrození stávkovou pohotovostí a peticí nebo de facto tím otevřeným dopisem, a je to úžasné, že to byli všichni, jak říká pan primátor, všichni zaměstnanci, všichni herci, to je jasně vidět, že stáhnete za jeden provaz. Tak kdyby se to podařilo, myslíte si, abyste byl znovu jmenován, byla revokováno vaše odvolání, myslíte si, že by... Pardon, trvá to 3 minuty, když zasedne městská rada, aby se toto stalo. Ano, já to znám. No, ale to do toho eteru, že zase někdo těžký to udělat. Stačí si říct, kdo je pro revokaci rozhodnutí, zvednou se ruce a je to hotové. Jo, a stačí, když je 11-16 rada, jak bylo 6 radních zvedlo ruku. No, ale pánové, oba dva, zeptám se vás, já znám jenom některé radní, s některými jsem se bavil, už jsem hovořil jednou i s primátorem Jiránkem a bylo to předtím s vámi právě, tak jsem se s ním bavil a zeptám se takovou provokativní otázku. Jsme Svobodný rádio, říkali se tady pravda. Myslíte si, že tato rada v tomto složení vůbec ví, o čem hlasuje? A nebo tam je jenom ta zášť? Já bych byl hrozně nerad dělal nějaký závěr. Nicméně mě to po těch 7 měsících, kdy jsem chodil téměř na každou městskou radu, si mě zvali, tak mě z toho právě vychází to, že tam je strašná zloba a zášť. Víte, ono je strašně těžký. Lidi, kteří mají v hlavě zášť, zlobu a závist, nejsou schopni rozhodovat o zásadních věcech. A pokud jsou tyto lidé vedeni těmito věcmi, tak nemohou rozhodovat. A nechtějí. A nechtějí a nemohou, ale ani přesně a nechtějí přijmout argumenty a nemohou rozhodovat o zásadních věcech. To nejde. Jo. Víte, pánové, oba dva, já vím, můžu, že jsou to, můžete, já bych to krát dořekl. Ono se většinou málo kdy říkají tvrdá slova, ale už máme z historie známe, že někdy se musí ta korektnost zahodit a když chci vyhrát, tak musím používat opravdu ty tvrdá slova a tvrdé lokty. Pane primátore. No samozřejmě, že nevědí, o čem hlasují, to tak je, to už vidíte z toho, co říkají, jak se k čemu staví. Každé zastupitelstvo to jenom prokazují, dokonce jsou to teda, já jsem některých radních, nebo dokonce i ve vedení města u jednoho náměstka jsem si myslel, že jako ta erudice trošku by mohla být a není vůbec žádná. Ale to, co, na co jsi se ptal, tak víte, co ještě horší. Ta městská rada už udělala dohromady komisi, která bude rozhodovat o novém jednateli. A v té komisi jsou dva radní. A zrovna s tím jedním radním je pan Černý, který má pod svou kulturu, nikdy nebyl v divadle, neví vůbec nic. Nemá ani ponětí, je to bývalý v podstatě trhovec, který prodával pekel někde síry na trhu. Tak ten odvolával Honzu Kravku, bude rozhodovat o novém jednateli. Oni postavili komisi, v podstatě, když se na tu komisi podívám, tak je tam z ODS, Tesárek, je to politické. Tesárek nemasný, neslaný, v podstatě nulitní osobnost. Pak je tam pan Kratochvíl škůdce divadla, to je ten, jak v podstatě chtěl, aby se snížily náklady o 30%. Pak je tam inženýr Šubert za ANO, který teda v divadle jednou byl, tam byl kdysi se mnou, tak ten si myslím, že kdyby si to opravdu všechno přečet, takže by pochopil. Pak je tam pan Černý za SPD, ten neví vůbec, ale vůbec nic, ale zvedne ruku za cokoliv. A když mu řeknete, že nic neví, tak v podstatě spustí něco, co je velice humorné, ale nikdy se k věci nedostanete. No a potom jsou tam zástupci divadla, kteří nikdy nesouhlasili s tím, že do té komise půjdou. Tak moment, to mi vysvětlete. Tam jsou zástupci divadla dva, kteří nesouhlasili s účastí v té komisi. No, oni to nevědí. Teď jsem se dozvěděl dneska, že v podstatě... To totiž není možné. Paní Radimerská se určitě nezúčastní, nebo ne, do té komise nepůjde a potom zástupci asociace profesionálních divadel tak taky se nebudou zúčastnit. A to pak máme náhradníky máme Hanese,
to je v podstatě ten člověk, co měl problém s drogama, nebo tak. Má. Pak pan Kutil, který si myslím, že už také prokázal. Ano. Poté pan Chovika, který vede sportovní areály, ještě do dnešní dobu nepochopil, o čem sportovní areály jsou. To teda musím říct, samotný případ sám pro sebe. Pak je tam pan Štraub z SPD, který je sice v radě, ale prostě to nejde rozhodovat o tom divadle. To je strašně těžký. A já, jestli ty lidi teď trošku znáte, já jsem přečetl jména, tak je vám zcela jasný, že to nemůže dobře dopadnout. Tohle nemůže dobře dopadnout. To je, já si dokonce myslím, jednou četu knížku o tom Kocurku. A teda musím říct, že kdybych teď koncesi měl teda vybrat, tak bych jako hlasoval, aby ta rozhodoval Kocurko, protože to by dopadlo daleko lépe. No právě, víte, ono se říká, ale oni to asi neznají, ti to lidé. Vy jste sportovec, vy jste divadelník, oba dva v podstatě mají stejný krédo, který tenkrát říkal známý fotbalový trenér, kdysi v diluvidání z době fotbalu Matt Busby. Tak ten říkal, never change winning team. Jestliže divadlo funguje dobře, tak jenom idiot mění vítězný tým. Mm-hmm. To je jak ve sportu, když jste hokejista, tak mám pravdu nebo ne? No je to tak, jenže tady je to děláno úmyslně, tak. Jsou vymyšleny argumenty, je tady dělaný kybernetické centrum bezpečnosti, prostě předhazováno veřejnosti. Jako je to něco, víte, já když jsem třeba dělal primátor někdy kolem toho roku 2001-2002, kdybych si tohle dovolil, tak na mě vletěly všechny média, já jsem druhý den končil. A dneska v podstatě ten, kdo nemá práci, tak jde do politické strany, jako je SPD nebo ANO nebo něco podobného, tak dostane 2-4 mandáty a když chcete podrazit vítěze voleb, no tak oni musí mít nějakou funkci, aby ty ruce zvedali. Vůbec nic neumí a potom se dějou tady ty věci. To znamená, že dneska dřív bylo, politik byl v podstatě jako, že si člověk vážil, dneska je to téměř nadávka. Setkávám se s tím, ta úcta opravdu není a než v podstatě ta veřejnost vás nějak přijme, tak to nějakou dobu trvá. No a ono, víte, ono, když se jako do té roli dostanete a někam přijdete, oni vám otáhnou židli a teď samozřejmě je to tam jako, že takové to ten alpinismus, který v podstatě tam jako vyfunguje, tak zejména ty, co jsou na to navázaní ekonomicky, tak ty takto fungují, tak jim se strašně líbí, ale oni nevidí, že to je tím, že jsou v těch funkcích, oni si myslí, že to tak jako, že jsou tak skvělí lidi. No a to prostě je, bude a s tím si musíte nějak poradit. A jestli chtějí něco zničit, ať to ničí, ale pro Boha nemůžou sahat na divadlo, to už je moc. A město neplatí daně právě proto, aby mohlo dávat peníze do divadla. A jestli někdo říká, my máme málo peněz, nemají, mají stejně peněz, jako jsme měli my. Já jsem byl spokojený, my jsme měli peníze, jsme nevěděli, co s tím, když to tak řeknu, krásně jsme všechno pokrývali. Oni teda hospodaření mají trochu zvláštní, střizu se něco jiného, ale to jako samozřejmě oni můžou, když mají takovou koalici. Ale říkat, že nemáme peníze a že budeme šetřit a že tohle je moc drahý a jednou za to zvednout ruku a pak to rozporovat a v podstatě ničit něco, co funguje, tak to je pro mě to nepředstavitelné. Ještě já mám jednu otázku na vás, pane Kravko. Vy jste tady řekl, že jedna z těch důvodů toho vašeho odvolání bylo, že jste měl to auto a tady ty věci a že tam nebylo výběrové řízení. A pan primátor říkal, že tam výběrové řízení bylo a že to jenom někdo z těch materiálů zkrátka vytáhl. Já se ptám, není tohleto trestný čin a důvod podání trestního oznámení na neznámého pachatele pro zcizení důležitého obchodního dokumentu? No samozřejmě, pokud se to prokáže, jakože to takhle je, že to takhle bylo, tak to samozřejmě asi důvod ale je... Ale to může prokázat jenom policie a soud. No samozřejmě. To nikdo jiný, pane primátore. Může to někdo prokázat jiný než... Tam je důležitá jedna věc, že ta firma, která dělala IT, už byla vysoutěžená, nebo respektive bylo udělané výběrové řízení bývalou jednatelkou paní Bendlovou. To znamená, já jsem tu smlouvu pouze rozšiřoval. To vlastně v podstatě do jistý míry se mnou nemá úplně tak moc společný. Jo. Ale oni to samozřejmě chtějí použít jako proti mně, potažmo proti Milanovi Wolfovi, protože samozřejmě tak by se chtěli mu dostat na kobylku, ale to nesmysl samozřejmě, to se jim nemůže podařit, protože právo je na naší straně. Ale to právo musíte za něj bojovat. No samozřejmě, musíme. No tak to právo na povrch nevyleze. Tady je ještě jedna taková... Oni v podstatě si myslím, že když nevěděli, jak do divadla,
Tak když samozřejmě máte nějakou předvolební kampaň, tak na ní potřebujete peníze. A pokud vám někdo dá peníze, tak musíte zveřejnit. A právě ta firma, která dělala IT, tak nám paní Kapali dala 5 000 korun. My jsme těch 5 000 korun přiznali. A tak jsem si někde dočetl, myslím, že to bylo na Dokladno nebo něco, což je v podstatě facebooková stránka ODS, tak napadlo, že vlastně my jsme si tahali jako z divadla peníze. Tak to je samozřejmě úsměvné. Tak si myslím, že mi zasvítili oči a tudy se do toho pustíme. Já z ní teda nevěděl, že tahle to tam někde máme, pak jsem se podíval, protože samozřejmě si dostanete 5 000 nebo nedostanete při nějaké volební kampani, tak jsou to peníze, které jako, když budete mít, nebo jak vám to trošku jedno. A když vám někdo chce, tak si rád vymete a určitě, kdyby to bylo tomu nějakou nekalou cestou, tak je transparentně zveřejňujete. Takže my jsme transparentně zveřejnili a si myslím, že mi zasvítili oči. A já jsem ještě teď zpětně, protože mám telefon, tak jsem teď dostal od jednoho zastupitele, který byl za minulé a předminulé volební období, tak mi napsal, že lísky od bývalé ředitelky paní Bendlové dostávali ránek, dostávali všude na každé představení. A že dokonce do toho divadla, když nechodili lidi, takže ty lísky se dávaly, aby ty lidi vůbec přišli ve slevách firmám a podobně. Aha. Takže teď jsem si teda přečet zprávu, která mě přišla. Na rozdíl od současnosti, kdy tam je plno. A já jsem dostával židle, který samozřejmě bylo to třeba tak, že pokud chtěli jít radní, tak šli. Tak je to takové zavádějící. A úsměvné. A úsměvné. Pánové, poslední dotaz před, na vás na oba před přestávkou, protože v 8 hodin máme přestávku. Potom bude prostor pro naše posluchače. A už tady vidím, že jsme máme zmeškané 4 hovory, ale vážení, telefonovat můžete až od 8:45, protože v první hodině, jak známo, se telefony neberou. A máme tady už nějakých 6-7 SMS-ek s dotazy, takže budeme mít o čem hovořit. Takže poslední dotaz. Já jsem přesvědčen o jedné věci, že aspoň já jsem optimista, že pravda vždycky nakonec vyleze na povrch. Ale až tehdy, když dokáže to, jak zpívá Jarek Nohavice, co dokáže lež, tudíž jeden i druhý předpoklad, jak celá tahle ta kauza dopadne. Myslíte si, že vyhraje pravda, zájem kladenských milovníků divadla, anebo vyhraje banda ignorantů, který o umění a o divadelnictví nevidí vůbec nic. Ale mají tu moc rozhodovat. Takže banda ignorantů má v současné době navrch. Jestli herci vydrží, tak to bude záležet na nich. Vydržet. Dobře, ale to já nemohu hodnotit a v podstatě to buď bude, nebo nebude. Ale my jako nejsilnější samozřejmě politická strana, tak pokud jsme cokoliv předtím předcházeno, jsme o tom jenom napsali článek, tak tentokrát opravdu půjdeme na dřeň a za to divadlo se postavíme. To znamená, že to maximálně zveřejníme, jsme připraveni dát billboardy a plno jiných věcí. Máme připravenou samozřejmě akce, na kterým jsme teď tady ten týden jsme se nad nimi zamýšleli a půjdeme naprosto na doraz. A jestli prohráme, prohráme, ale v podstatě za to divadlo opravdu má cenu bojovat. Ano. A já bych chtěl ještě, pane Kravko, vám dát slovo teďka s jednou ještě připomínkou. Pokud by šlo do tuhého a vy anebo vaši herci by chtěli udělat prohlášení, Studio Beta, Svobodného rádia, jak mám k dispozici. Děkuji. Tak ještě, by možná bylo dobře na tu otázku, jak jsem odpovídal, co se stane. Kdy to možná ještě bylo z pohledu, no, pohledu Honzy. Já jsem chtěl taky, aby na to odpověděl pan Kravka. Já jsem optimista, já jsem věčný optimista. Já si pořád myslím, že to všechno dobře dopadne a že se probudí v některých lidech v městské radě svědomí a že já vím, že možná tady Milan Wolf vedle mě kejme, že ne, ale já si myslím, že jo. Strach, že, a věřím. Já věřím tomu v dobro a třeba se v některých lidech zbudí svědomí a šáhnou si hlavně do toho svého svědomí a třeba nás podpoří taky. Ono se taky říká, já teďka použiju jedno čínského přísloví, je dobré říkat dobré argumenty a mít přitom v ruce klacek. Rozumím. Takže tady na místě asi ten tvrdý postup je potřeba, ale já doufám a chci věřit, že to dobře dopadne, protože kladenský divadlo za to stojí opravdu. My jsme tam viděli několik her a všechny byly úžasné, byli jsme velice nadšení a to jsme byli i v té staré budově, i v tom Lampionu a líbilo se nám to tam a pokud nám čas dovolí, tak
bychom tam, my máme jeden den volno jenom. Takže, pánové, díky za to, že jsme si tady mohli tu první hodinku popovídat. Vážení přátelé, vy můžete psát SMSky dále a ve 4:09, kdy bude končit přestávka, můžete i volat na známé číslo do studia Beta 731 720 756. No a my si dneska pustíme jako každý den o přestávce pár písniček, abychom si mohli trošičku odpočinout. Takže ve 8:45 opět naslyšenou. Máme po přestávce a já ještě jednou vítám bývalého primátora pana Milana Wolfa a jednatele někdejšího, nebo bývalého jednatele divadla Kladno, pana Františka Kravku. Pánové, Honzu, dobrý Honzu, večer. Honzu Kravku. Ale František je taky hezké jméno. Takže ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer. Ale protože nám přišlo hodně SMSek, tak si vás začnu. A vy, vážení přátelé, můžete samozřejmě, teď můžete volat. Teď už vás budeme do pořadu brát. Takže první SMSka. Dobrý večer, pane kapele, ve vysílání slyšet na pozemní bubnování, neklepe někdo prsty o stůl, nebo něco takového, je to dost nepříjemné, Jirka Pardubice. Ano, to naši hosti občas dělají, že když to chtějí zdůrazněvat, klepají a má to slyšet. Takže to nebyl dotaz. Pane Jirko, měl jste pravdu. Budeme se snažit neklepat do stolu. Dobrý večer, nedávno jste říkal, že do divadla ze zásady nechodíte a nabádal jste, ať lidé dělají to samé. Řekněte to svým dnešním hostům, budou mít radost. Otas Chebu. Tak Otas Chebu je sluníčkář. A záměrně píše urážející SMSky. Já jsem tady prohlásil, že nechodím do divadla ze zásady, z jednoho prostého důvodu, že nesouhlasím s tím, že herci pražských divadel podporují Milion chvilek, jsou proti demokratickým volbám, jsou proti demokraticky zvolenému prezidentu. To znamená, ale nikdy jsem nečetl a nevím, a to je moje otázka na vás, pane Kravko, jestli vaši herci se přidali k Milionu chvílek? Vím, že ano, určitě ano, a já si myslím, že to je v pořádku, je to jejich názor a nevidím v tom nic špatného, stejně jako váš názor je opačný, takže já si myslím, že to je, že prostě ta polarita, ty názory jsou takhle správně nastavený, každý má nějaký názor. Já to tak beru, že každý má názor, ale na druhou stranu nejsem proto, aby se takhle záměrně ničilo divadlo. Takže pan Otas Chebu aspoň vidí, že i takovéto SMSky od něj čtu, aniž bych musel. Protože moje právo je si vybírat. Takže, pane Kravko, jaký je to pocit, když za vámi stojí všichni zaměstnanci divadla i velká část veřejnosti? I já za vámi stojím. Věřte, že dokážeme ty městské panáky přesvědčit, jakou dělají chybu. Píše pan František. No tak samozřejmě je to příjemný pocit, ale to je způsobeno tím, že těm zaměstnancům se v té práci líbí, oni tam hrozně rádi chodí a je to i tím, že divadlo je úspěšné, to je samozřejmě důležité. Takže samozřejmě je to příjemný pocit, nicméně důležité je, že jsou lidi v divadle jednotní a že to tam baví. Otázka na vás na oba. Zdravím, je pravda, že má divadlo přijít o svou budovu, včetně divadelní kavárny? Prý rada města chce celý objekt někomu pronajmout. Je to tak, že se opět dopředu ví, který kamarád to dostane, pánové? Tak divadelní kavárna je zavřená z naprosto z nepochopitelných důvodů, o tom jsme před chvíli hovořili. Je to celé uděláno tak, to usnesení zní, že město pronajme celou budovu divadlu a divadlo dál bude pronajímat kavárně. To znamená, že jednatel bude ještě pravděpodobně asi restauratér, kavárník, něco podobného a ponese zodpovědnost za kavárnu. Že jestli to mají někoho předvybraného, tak to nevím, ale předpokládám, že ano. Já jsem slyšel, že někdo sklade nějakou údajně pan Kutil, že má někoho, kdo by to vedl. To jsem zaslechl a nemůžu to potvrdit. A tak, jak vidím, jak obsazují funkce a dělají, takže si myslím, že něco takové je velice, velice možné. Ono už je trošku zavádějící v té otázce. Takže možná, že ten, kdo ji pokládá, tak to ví daleko víc než já. Pane Kravko, slyšel jste někdy o tom, že by se mělo divadlo celá budova pronajmout někomu?
Já doufám, že to není, že něco jsem zaslech, ale doufám, že to není pravda, protože by to byl úplný nesmysl. Tak jestli to je pravda, no tak to je usnesení, to je usnesení městské rady. To je usnesení městské tak rady. Je to strašidelná věc a to si vůbec nedokážu představit. Jenom ještě si k tomu vrátím, to budova tam musíte dělat správu, údržbu, to je prostě věc, kterou by mělo platit město, protože město má pod sebou majetek, oni by měli hrát divadlo, no a ta kavárna, která tam je, tak vzhledem k tomu, že správa areálu města Kladna má hotel, tak ten tu kavárnu může vést, má zaměstnance a podobně, tak si myslím, že model byl skvěle nastavený, jinak dělat komerci z budovy, z divadelní budovy, si myslím, že není optimální řešení. Já si myslím, že nesmí se zavírat v dnešní době venkovní kavárnu. Když to je jediné místo, když si ten člověk, když tam přijde na kafe a je kuřák, tak si může dát to kafe s tou cigárou. A já, abych se přiznal jako kuřák, tak já do kavaren dovnitř nechodím, ale rád si sednu na té terasy nebo na to, kde si můžu u tomu kafe zapálit. Takže není to nesmysl zavírat kavárnu teď v létě, když nejvíc vydělává. No, ono to není, pardon, o vydělání. Ono je to o tom, že máte divadelní budovu. Ta divadelní budova je přece jenom taková budova, která je vzletná, kde se hraje divadlo. A on často ty lidé, co chodí do divadla, tak přijdou do té kavárny. My se tam i potkali s těma hercema. Ono je to takové v podstatě, že jako to divadlo propojujete s tím městem. A ta kavárna je tam takovou jakým prvkem, který v podstatě má svůj význam. No a protože pan Chvojka dělá jednatel sportovních areálů, to je mimo jiné radní a jednatel společnosti s daleko větším obratem, než má Kravka, on hlasuje proti panu Kravkovi pro mě, tak ten právě tu kavárnu zavřel, protože samozřejmě je to vidět, že ta erudice je úplně na nule. Tak, ale pojďme asi od kavárny, já si myslím, že to prostě to teď už nikdo už ji neotevře, teď tu kavárnu. Dotaz. Další. Poslouchám vaše hosty, pane Kapele, a jen souhlasím a souhlasím a souhlasím. Prosím posluchače, pokud vám není lhostejný osud kladenského divadla, pokud nesouhlasíte s mocenským chováním a záští kladenských radních, podpořte divadlo podpisem petice. Zajímejte se o to, co zástupci města dělají. Je to neskutečná ostuda, píše paní Jana Novotná, a já se ptám na váš komentář, nebo by mě zajímal váš komentář k této SMS, pánové. Já moc děkuju za tyhle ty zprávy, protože je vidět, že nejenom zaměstnancům, ale i divákům je stojí za to, co tam děláme, že je to zajímá, že je to baví, a doufám, že jich bude víc a víc. Děkuju. Vzhledem k této SMS se ptám vás, pane primátore, uvažujete o tom, že na podporu spravedlnosti a zachování kladenského divadla byste mohli zorganizovat petici mezi kladeňáky, a nejenom kladeňáky, ale vůbec příznivci divadla, protože se tam sjíždí lidé i z širokého okolí. Petice už je, petice už probíhá, takže je třeba ji jenom podepsat, je na sociálních sítích a jinak na stránkách petičních, které jsou na internetu. A můžete z hlavy adresu, abyste... Ježi, z hlavy nevím, teda to se omlouvám. Můžete petice divadlo Kladno, běhne vám. Stačí napsat petice divadlo Kladno. Myslím si, že určitě. Tady to je tak, že pokud jsou prázdniny, tak ono vlastně je taková trochu mrtvá sezóna. Ano, to jsou divadelní to prázdniny. No ne, divadelní prázdniny, oni jsou vlastně prázdniny, jsou po celé republice, takže oni města jsou vylidněny. V ten moment samozřejmě odvolání Honzy Kravky je výborně načasováno, to znamená, že by to nějak tak mohlo projít. My s tím samozřejmě počítáme. A ty SMSky, co čtete, tak samozřejmě jenom hovoří o tom, tak aby jsme se do toho pustili úplně na doraz a bude to v tom měřítku, jak jsem říkal. Ale chce to stylizovat nebo dát to na konec srpna a přelom září, protože toho je prostě věc, která stojí za to. A už jenom když si to čtete, tak vám to utvrzuje, že je potřeba nějaký krok opravdu rázný udělat. Další SMSka. Dobrý den, chápu to tak, že pan Kravka byl poslední jednatel městské společnosti bez politické příslušnosti. Někdo tedy potřeboval jeho místo pro svého kamaráda, píše Jiří. Pane Kravko, byl jste bez politické příslušnosti, nebo jste byl příslušník politické strany nějaké? Já jsem apolitický, já vůbec nejsem nikam, ani doleva, ani doprava, na střed, ani volba pro Kladno, ale ani ODS, ani SPD, nic, nula. Já jsem apolitický a snažil jsem se držet divadlo od politiky dál celou dobu.
Paradoxem je, že já jsem ne... paradoxem není, ale my jsme taky to divadlo drželi od politiky, ale tam politika nepatří. Tady to je myšleno tak, že v podstatě těch město má těch společností daleko víc a ten, kdo píše tu SMS-ku, jak samozřejmě cílí na to, že radní sami vykonávají jednatelská místa. Je to takové úsměvné, když jednatel je v podstatě radní, je nadřízený toho jednatele, tak je to třeba za ano, pan Chvojka vede sportovní areály. Já vidím, co dělá, to vím prostě, že to je víceméně úsměvná záležitost. Mimo jiné ty sportovní areály, já jsem je zakládal, to byl nápad můj a Františka Samka z ODS někdy kolem roku 2000. Sportovní areály je dneska firma, která má obrat kolem 150 milionů korun, má asi 150 zaměstnanců a funguje úplně tesně, úplně tristně. Řeší se tam osobní věci a úniky informací, ale v podstatě ta činnost je úplně na nule. Další samozřejmě jednatel, třeba Kladeňáci dali nějakého pana Peštu jednatele do Tepa. Tepo dodává teplo do městských bytů. Moment, já vás teď přeruším, nezlobte se. Pokud jsme tady byli posledně, tak jste říkal, že jednatelem Tepa byl pan Černý. První náměstek. No to právě, to byl další radní, který dostal Tepo. Tepo bylo rozděleno, ještě dřív bylo Tepo služby, dneska je to Kladno údržba, což je taková legrační firma, která má asi 6 zaměstnanců, tak to dali panu Černýmu. No je to tak, když to řeknu úplně natvrdo, protože vy jste říkal, že u vás rádiu signál, že jak já to teď teda krutě využiju. Ano, využijte. A je to z toho důvodu, že pro totální neschopnost a řekl bych jako i v podstatě mdlý rozum a rozhodovací schopnosti a podobně, tak pan Černý byl odvolán, což udělalo v té radě. Ano, byl odvolán a bylo mu daná údržba Kladno. Těch 6 lidí. No z toho, co tam asi jako hodně zaměstnává údajně SPD a podobně, je to takové celé zvláštní. Takže ale Kladeňáci urvali to místo pro sebe, dali tam pana Peštu a to se podržte. To je jednatel za Kladeňáky, který taky hlasují za odvolání Honzy Klavky. Tak ten pan Pešta pracuje v CETIMu na plný úvazek a jednatelé do Tepa chodí vykonávat v podstatě ve svůj volný čas. Mimo jiné Tepo má obrat něco těsně po 400 milionů korun. To už není žádná legrace. Já takže dneska to o tom. 380 milionů. No, tak je to tak, samozřejmě každý rok to trošičku jiný. Tak si představte, že divadlo má 55 milionů je úspěšné. Tady v podstatě jsou politické pelíšky do všech firm. Tohle je jediný nepolitický subjekt, který opravdu skvétá, je úžasný, tím neříká, že by Tepo neplnilo svoji funkci. Ale není možné v podstatě vést ostatní společnosti tímto způsobem a tady poukazovat na nějaký pseudoproblémy v divadle. Pane Kravko, na základě tohoto dotazu, není to možná tak, že ta vaše apolitičnost a nepříslušnost k té vládnoucí straně na Kladenské radnici byla jedna z příčin, proč vás odvolali a proč tam chtějí dosadit pravděpodobně někoho ze svého středu? No tak pokud má být pozice jednatele v divadle politická, tak je to strašidelný už dopředu. To je prostě úplně nesmysl. Ale já si to nedokážu. Tak možná, že to někde je, ale já si pořád myslím, že to nemá být, že to vůbec nepatří. Tak je to svinstvo, mezi námi řečeno. Nepatří to vůbec do divadla. No, tam by měl být odborník, a ne, jestli... To je přesně to, co se dělalo v minulém režimu. Že nezáleželo na tom, jestli je někdo odborník, ale jenom příslušník té správné straně. Takže a nemáte teda vůbec, pánové, ani ponětí, koho tam místo vás, pane Kravko, chtějí nacpat? Ne. No, my jsme věděli, že se tam objevilo jméno Machalická, která teda měla být jako jmenována, protože ne, se... Ne, Machalická, ne. Paní Machalická, to je kritička. Teď se omlouvám, ale to jméno jsme věděli. No, já taky jsem ho věděl, teď ho nevím, rychle. Teď ho nevím. Akorát poprosím, jestli mi někdo pošle do SMSky teď, protože my to jméno opravdu jsme ho viděli. Takže zřejmě pro nějakého jména. No, ale bylo to lehce spojený s ODS a to jméno se tam někde promítlo, dokonce ta dáma má dělat nějaký posudek na divadlo, ekonomický posudek a podobně. Teď se samozřejmě někdo přihlásí, může se přihlásit kdokoliv a v jakém je to stádiu nevíme, ale je komise, o té komise jsme se bavili, v jaké kvalitě jsme se taky bavili. A v podstatě jak jste hovořil o tom, když děláte politiku, děláte komunální politiku a politiku taháte do divadla, tak je to něco, co to divadlo naruší, to divadlo nemůže fungovat. Předtím byla paní Bendlová, která se ODS. Já jsem se podílel na to jmenování. A bylo to neštěstí. No neštěstí, ono to chvíli fungovalo, pak to nefungovalo, byly tam osobní rozpory a podobně. Teď ve vší úctě dělala nějakou ředitelku, prostě tam nebylo to optimální.
všichni by se měli poučit. Když to dělala paní Bendlová, byla v zastupitelstvu a zvedla ruce, tak pan Jiránek byl spokojený, protože kdyby ji vyhodil, tak ona by mu nezvedla ruku a měli by o jednoho míň. Hmm. Takže ona takhle přežívala. Pak se dostal do zastupitelstva, já jsem byl teda ten, kdo jí šel říct, jako, že už dál teda nebude pokračovat. Nakonec se udělalo tady tím způsobem a všichni musí říct, že prostě to je nejlepší, když je apolitičnost. Ale to ctíme i my. My jsme nezávislí, jako, takže to není tak, že bychom prostě jako byli nějaký dominantní politici, kteří v podstatě jako někdy vyzývají nějaké prostě myšlence a když ji nebudete držet, nebudete s námi. Ale prostě politika do divadla nepatří. Politika je proto, aby udělala prostředí a to divadlo musí žít svým životem a zasáhnout jedině. Když nefunguje, ale když funguje, tak pouze chodím tleskat, nic jiného. Já jenom doplním, byla to paní Žantovská. Paní Žantovská. Já se omlouvám paní Machalické. Jméno paní Žantovské je jenom schoda jmén s panem Petrem Žantovským, s námi publicistou, nevíte? Ne, to je jiný Žantovský, myslím, že byl politik. Jo, Michal Žantovský z ODE, tam je napojené, myslím. Aha. Ale to úplně jsme neklíčovali. Je tam nějaké spojení s nějakou novinařinou a je tam počkej, když to ještě. To je jenom, že... Irena Žantovská, přišlo mi několikrát jméno Žantovská. Tak by já to ví prostě paní Žantovská. Ano, paní Žantovská, stačí. Dobře. Zdravím vás, děkuji vám za vaše skvělé vysílání a za to, že se nebojíte o věcech mluvit naplno. Pane Wolfe, když se konečně vrátíte, máte šanci už nyní, nebo budeme muset čekat do voleb? Nebyla by řešením defenestrace? Nedávno jsme měli 6. výročí. Vaše posluchačka Ivana. Děkuju za tak upřímně, že to bylo defenestrace. Jako, nikterk by ho nerozporoval, poměrně se mi ten výraz líbí. V každém případě, my jsme vyhráli volby. Víte, ono je to tak, že oni se sami straší. Oni říkají, hele, jako, jestli nebudete dělat, co chceme, my půjdeme s Wolfem. My dneska už máme velký problém. Máme velký problém. Já tutovi nepůjdeme s ODS, určitě nepůjdeme s SPD. U Ana je to trochu na vážkách. Tam teda musím říct, že ta organizace z nějaké části ví, že udělala velkou chybu a nějakým způsobem komunikuje. Nicméně ty 4 zastupitelé, co tam jsou, tak poslouchají v podstatě ze zhora. A pokud má tady vliv hejtmanka, nebo já nevím, kdokoliv prostě jim řekne, co mají dělat a oni to dělají, tak se hrozně špatně vytváří nějaká koalice. My ani nepřetahujeme žádné dva lidi. My jsme vyhráli, já se nesnížím k tomu, že bych v podstatě říkal, hele, pojďme to tady podrazit a podobně. My, pokud bychom do toho šli, tak chceme, aby to mělo hlavu a patu. Pokud by měl být, a dokonce bych radši ty 4 roky vydržel, ale když vidím, co dělají, tak si říkám, jako, že ta povinnost do toho jít je. Je. Pokud by někdo přišel a chtěl koalice a domluvili jsme se rozumně, tak ano. Ale víte, on v podstatě teď my jsme jmenovali jméno Chvojka, když Chvojka říká, že půjde s Wolfem, nepůjde s Wolfem. Prostě já dneska třeba si jenom představuji, že pan Chvojka v podstatě může vykonávat nějakou funkci, tím neříká, že v podstatě není možné s ním spolupracovat. Ale ty lidé, co jsou se mnou, tak oni to samozřejmě vidí, protože u nás nejsou ti nějaké lidi, co potřebují práci, co potřebují zaměstnání. Co potřebují prachy, tam nejsou. Ano, oni jsou v podstatě svébytní, jsou to primáři, doktoři, architekti a podobně. To město mají rádi, vykonávají to tak, že když v tom městě žijete a bydlíte, tak prostě tě jdete kandidovat, abyste pro to město něco udělal. A myslím si, že by s tím i trošku byl problém. Takže pro nás je jeden jediný partner, a to by bylo ano, ale za určitých podmínek. A jinak my asi nemusíme dělat volební kampaň, protože si myslím, že to, co oni předvádí, tak je to úplně hovoří samo za sebe. A když, jestli se vůbec vrátíme, to nevím. Jestli bude revoluce nebo nebude, to nezáleží úplně na nás, muselo by to být smysluplné. Mluvíme o revoluci nakladně. Muselo by to být smysluplné, ale samozřejmě Kladnu by to asi pomohlo, ale neumím to říct. Už to skoro bylo. S námi hrozně vyjednávalo. Byly to nejvyšší sana, v podstatě se to odehrálo někde v těch nejvyšších vrstvách a to, co nakonec v podstatě z toho vyplynulo, tak tam byl nějaký zásah z hůry, kdy v podstatě někomu to vyhovuje víc, protože tam jsou věci osobní vazby než cokoliv jiného. No a to je prostě věc, na kterou my nemůžeme přistoupit. My potřebujeme, aby ty lidé, co v podstatě tady jsou, tak aby chtěli pracovat pro Kladno, aby nebyli závislí na někoho jiného. To bylo no, tak v totalitě, že někdo rozhodl a někde dole něco děláte. Tam byl zásah paní Jermanové, hejtmanky.
A jak známo, paní Jermanová byla dlouholetou členkou ODS a ty vazby samozřejmě nějaké přetrvávají. Já si právě myslím, že ona má vazby s ODS velice špatné, protože tam vlastně se rozkmotřili na koalici. Tak my jsme jí tady dali ty cedule v podstatě na tu ulici, tak ona je žena v politice, takovéhle věci jsou naprosto běžný, už si to usmát a jdete dál. Já si spíš myslím, že jí někdo něco říká, ona tomu asi věří. Druhá věc je, ta ODS hroznou dobu musela pracovat na tom v podstatě, aby si vytvořila někde nějaké zázemí, protože v podstatě podrážet vítěze voleb, tak to je takové strašně zvláštní, ale povedlo se jí to. Prostě ten stav je takový. Tak, další otázka. Dobrý večer, celou situaci v divadle sleduji a jsem ráda, že po tak dlouhotrvající rekonstrukci máme opět kam chodit. Neměl by spíš Jiránek poděkovat, že divadlo vůbec ještě existuje, když tu rekonstrukci málem nedokončil, ptá se Magda. No tak tam byla díra, je to samozřejmě tak, už to divadlo jednou, když teď na to navážu a zase využiju to, že se tady říká takhle krutě ta pravda, tak jo, to divadlo bylo v hrozném stavu, nebyli schopni dokončit rekonstrukci, my jsme dokončili rekonstrukci, divadlo zkvétá, oni do toho zasahují podruhé. Já si myslím, že v tom případě, když už mám tohle za sebou, tak by do toho vůbec nezasahoval, takže to vlastně druhý útok, pokud takhle vezme, jak je to druhý útok na divadlo. Ale tento útok je daleko horší, než bylo nedostavit divadlo. Pane Kravko, tady paní posluchačka Magda, která chodí zřejmě do vašeho divadla, nebo do divadla, kde jste dělali jednatele, tak tady píše, že se ptá, jestli by vám neměl za to, jak divadlo vypadá, panu primátorovi za dostavbu a vám za programy a vůbec za to, jak funguje, poděkovat. Myslíte, pan Jiránek jako primátor současný, myslíte, že byste se mohli vůbec něčeho podobného po tom, co udělal, dožít? Já si myslím, že určitě ne. Já to vůbec nejde. To, jim o to divadlo nejde, je to nezajímá, oni se to berou jako politickou hračku. Já děkuju hrozně divákům, kteří tam chodí, a to je to poděkování za to, že tam přijdou, že se pobaví, že je to divadlo zajímá, a to je pro nás důležitý. Nějaké díky od politiků nečekám a myslím, že ani v tomto smyslu, jako by v této vládní garnituře, která tam je, nepřijde. A ani na ně nečekám. Ani nečekám. Pane Kapole, všechno je obráceně. Je to tak, že dřív radní chodí do divadla, oni nechodí do divadla, Kravka chodí do rady. Jo. To je to úplně obráceně. Obráceně, ano. Namísto, aby radní chodili do divadla, ano. Kravka chodí do rady. Přesně tak. Na kobereček. Ano, na koberec. Další dotaz. Krásný večer do studia. Skvělý pořad. Pokud tomu dobře rozumíme, Jiránek s ostatními připravili odvolání pana Kravky těsně před prázdninami a na tajňačku. A ještě si k tomu vyrábí argumenty za peníze města. Pochopila jsem to správně? Děkuji za odpověď a přeji hezký zbytek večera. Velice ráda vás poslouchám, píše paní Lenka. Ano, je to tak. Je to tak. Takhle přesně to popsala paní Lenka. Na tajňačku. Ale navíc znovu musím se pozastavit nad tím, jestliže jeden z důvodů bylo nedodání faktické skutečnosti výběrového řízení, tak to je záměrné zatajení úředního dokumentu. A já si myslím, že by to měli šetřit orgány činné v trestním řízení. Máme to podlimitní zakázka, přesto na to bylo výběrové řízení, oni to z toho sundali, teď říkají, že výběrové řízení není. To je první podvod z mého pohledu, ale není to asi na orgány, asi myslím. Ale to, že tam není ten doklad, to je. No, dobře, ale prostě není tam, tak oni řeknou, že to je chyba jejich, protože my nemáme žádný důkaz, že to zmizlo. Samozřejmě oni vedou veškeré dokumentaci, vedou v naprostém pořádku. A je divné, že zrovna chybí tyto dokumenty, ale oni říkají, že výběrové řízení nebylo. Dá se doložit, že bylo. Přesto bylo, že nemuselo být, i dělala ho i Blanka Bendlová, při rozšíření ho dělal Honza Kravka. To víme jako valná hromada samozřejmě. Další podvod je ten, že najednou začne psát nějaké kybernetické centrum bezpečnosti, jak je prostě všechno špatně, že to je předraženo na základě tiskové konference a podobně. No tak tady nám to trvalo asi 4 dny, než jsme rozklíčovali, jak se vůbec věci mají. Je to další podvod, a to samozřejmě vyráběno za peníze města. Tak takhle to samozřejmě pisatelka píše, tak to opravdu, jakže to pochopila správně. Pane Kravko, ještě k tomu dotazu. Já to nemůžu pochopit. Jak jste reagoval? Kapelníci z toho nedělíte, já také. Rozumíte, jestliže něco funguje a já jsem teda radní, tak já jsem celý život za ty leta, co jsem tam byl, tak mě bylo jedno, jestli tu správnou věc udělal můj politický odpůrce anebo můj politický souputník. A
proto jsem podporoval správné, čestné věci. Bez ohledu na to, kdo to prosazoval. Prosím vás, jak jste se bránil těm nařčením při tom odvolání? Dali vám vůbec slovo, anebo jste si tam mohl říkat, co chtěli, a oni si stejně neposlouchali a prosadili si svou? Tam o žádné slovo nešlo. Já jsem byl na dovolené v tu dobu. Takže, to je důležité. Takže já jsem se to... Já dodnes nemám ani žádný písemní dokument, že by mě odvolali. Jakože by mi napsali, odvolám a veme vás z pozice jednatel a tak dále. Já jsem si to přečetl ze zápisu rady, kterému jsem se náhodou dostal. Takže že jsem odvolán, jako. Jo, takže vlastně já nemám nic v ruce. Jo, to je prostě jenom tak jako, tak to je, no tak to je, no tak to, takhle to je. Ano, teď se na mě nezlobte, ale pokud já vím, tak každý spolek má určitou společenskou smlouvu, když má jednatele. A tam v té společenské smlouvě musí být způsob jmenování a odvolávání jednatele nebo člen představenstva toho spolku. Jestliže udělali takhle s vámi, že jste tam u toho ani nebyl, tak je to podle těchto předpisů toho spolku, nebo to je v rozporu? Protože jinak byste byl fakticky de jure neustále ve funkci, pokud by bylo pochybení. No, pochybení není. Pochybení tam není, protože to odvolání udělala městská rada, která rozhoduje v působnosti valné hromady, existuje usnesení městské rady. To, že to nedali písemně vyrozumění a podobně, tak i kdyby to byla zásadní chyba, oni to rychle napraví. Tohle my řešit nemůžeme. My potřebujeme, aby tady se vrátilo vše do původní kolejí. Takže tyhle nicotnosti neřešíme. Je to samozřejmě velmi podivné. Ne, je to svinstvo. No, jasně. Já jsem to říkal jenom proto, jakým způsobem oni jednají. To je ta zásadní věc. To, že to mohli udělat, to je samozřejmě legitimní. Jistě, to můžou udělat. Je rada města, samozřejmě. Ale jakým způsobem oni jednají, tak to všechno, to vypovídá za všechno v podstatě. Víte, normální, čestný chlap, když někoho odvolává, aspoň já bych to tak udělal, tak si vás pozvu na jednání rady a řeknu, nelíbí se mi, jak pracujete, mám tady tohle proti vám, je tady návrh na vaše odvolání, jaký proti tomu máte protiargumenty, a potom bych dal hlasovat. Takhle by to mělo proběhnout, pane Kravko, ale abyste byl nadovolený, netušil to a oni vás takhle tajně odvolali, co to je, prosím vás, za bandu? Pane Kapale, to přesně o tom to je. Jak to mám udělat? Co když ty herci se jim to nebude líbit? Není lepší, kdyby byli nadovolený? No tak to takhle načasuju, nic neřeknu a udělám to. Ona naštěstí ta informace prosákla dřív, takže se to zveřejnilo. Tak oni potom říkali, my díky tomu, že se to zveřejnilo, jsme to rychle udělali. Je to takto připravené, je to v podstatě svinstvo první kategorie, tak je to normální norma, je hloupost a dělat podrazy, to dneska prostě tak je. Nedá se nic jiného, než se tomu bránit touto cestou. A proto také se teď nic neděje. Jinak já teď děkuju, protože mě jméno paní Žantovské přišlo 21krát. Děkuju všem, teď jsem spočítal ten počet. Aspoň vidíte, pane primátore. No, ano, jste poslouchal. Tak já jdu na další dotaz. Dobrý večer, pane Kapalej. Moc díky za vaše vysílání. Oběma pánům držím palce a musím se zeptat, co říkáte na to, že Kladno opět otevřelo náruč nepřizpůsobivým? A jsme u toho. Jsem důchodce a bojím se, že přijdu o městský byt. Slyšel jsem, že Kutil zvedá nájmy v bytech, protože je potřebuje pro ty, co si chodí pro dávky. Děkuji, Míla z Kladna. Pánové, to je téma, na které byste měli odpovědět, ale oba dva, protože vy... Vás se to vlastně netýká, vy nejste schopný? Příliš se mi to netýká. Nicméně se mi to týká a soucítím s těmi lidmi, kteří tohle k tímhle tím musí procházet, protože to je nehorázná věc. Víte, ono tady probíhá destrukce té městské rady posledně jakého chodu města. Si vzpomínám, jsme tady byli někdy před 3/4 rokem, tak jsme se bavili o tom opatření obecné povahy, že jsme tady zastropovali počet nepřizpůsobivých, nepřicházel do Kladna. Snížil se trestný činnost. Tak tady právě došlo k tomu, že tady ta rada v čele s panem Kutilem a s těma kladeňákama mají pocit, že těm nepřizpůsobivým se strašně musí pomáhat.
klidně je dají do školy, prostě cokoliv a no, chtěli by nejradši, prostě, aby jsme jim ještě rozváželi autobusama tak. Tam to opatření samozřejmě nefunguje, to znamená, že počet stoupá a začíná stoupat kriminalita. Paradoxem je, že jsem někde viděl, že prostě teď současný primátor se staví a bude bojovat s tou podstatě, s tou situací. S nárůstem kriminality, no, kterou sám zavedl. Zaručí tu bezpečnost a podobně. A co se týká těch bytů, tak je to tak, zvyšuje se cena v bytech. Samozřejmě, že tady pro ty nepřizpůsobivé a tak těm je se ještě ulevuje. A ten předpis, který je, tak já jsem teď hovořil v podstatě s některými lidmi, kteří to mají hodně blízko a spolupracují s tím, já to jméno neřeknu, že se obávám, že ho řeknu, takže bude odvolán. Tak teď by mělo jít do rady, by měly jít ty sazebníky z vyžití nájmu v bytech, ale je to tak, že teď v podstatě bytová komise dá za cenu původní ceny, tady jako 68 Kč za metr, pak to jsou samozřejmě jiné sazby, já teď nebudu vysvětlovat, jak to probíhá, ale ono je to tak, že Kutil v té radě údajně řekne, že vlastně navrhuje zvednutí nájmu, což ta rada může, a ta rada zvedne nájem, takže je to v podstatě ještě o 100% víc. A bude se to zvedat o 100% z metru čtverečního. Pane primátore, rada může rozhodnout, je to na hraně, myslím, že... Rada nemůže rozhodovat o penězích. No, tady v tom případě, protože se jedná o pronájmy, tak ano, pronájmy dělá rada města, to nedělá zastupitelstvo a rada může, v podstatě rada to stanovuje. Já se domnívám, že těm, co byl zvednutý nájem předtím, než to v podstatě, ale protože to spadá opravdu kompetence rady, tak tady, než to v podstatě bude to usnesení, tak by asi právně vyhrávali po tom usnesení, nevím, já tam právní rozbor nemám. V každém případě se zase dostáváme na někam do nějakého začátku, kdy musíme rozeznat, kdy děláme službu, kdy děláme komerci. A kdy odděláme lidi. Ano, ano, ano. A jakým způsobem seženeme peníze. Jinak, ale zastupitelstvo přece má právo se na to rady ptát. A no dobře, ale můžete... to nemá význam. Jako, podívejte se, když se na něco zeptám pana Kutila, tak tam skřihotavým no, hlasem prostě mluví o ničem. Pan Kutil je kdo? Pan Kutil není primátor. Primátor no, není, je pan Jiránek. No, počkejte, ale on je statutární náměstek, to jako docela dobrý, on jako druhý, to jako musím říct, že je to úplně neuvěřitelný, je to neuvěřitelný. A pan Kutil je, slyším chodat jenom pan Kutil, já ho neznám. No, jsi hodně oblíbený, takhle jste v tom kontextu si myslím, že už jako poměrně jako hodně dalo sobě znát. No, pan Kutil je legrační postava, taková karikatura v podstatě. Etika, já to úplně nechci, mi to přijde strašně nefér, on tady není, abych mu teď naložil, mě se teda chce, ale neudělám to. Neudělám to. Nicméně toho, ten dotaz, který je, tak je pravdivý a je to tak. Dobrý večer, pane Kaple, moc díky za vaše vysílání. Oběma pánu držím palce a musím se zeptat, co říkáte na to, že opět, to už jsme tady četli, takže pán nám to poslal dvakrát. Tak, to tady přišlo mi dvakrát, stejná SMSka. Takže tady, dobrý den, koukal jsem na netu, že se vám ODS musí omluvit za své příspěvky na Facebooku. Neměli by se omluvit i za profily Dokladno a další? Pavel se ptá ještě jednou, jestli by se neměli omluvit i za profily na Dokladno. Dokladno je profil, který ODS, to zcela evidentně píše pan Hanes a pan Gabourek. Pan Hanes nedělá čárky ve větách ve svém textu, prostě třeba slovíčko, aby mu dělal velký problém, tak teď, co jestli to poslouchá, tak jako v podstatě může zlepšit svůj pravopis. Je to úplně prostě jednoznačně píšou. Ano, my jsme v podstatě se dostali do jakéhosi sporu, kde teda můj syn, protože je právník, tak byla trestní oznámení, už se nemohl dívat na to, jako deska říká, že necháme mlátit lidi, údajně šlo tam nějaký střet, Daný Ránek měl s někým nějakou výměnu názoru, tak ODSka to překlopila, můj syn v podstatě jako to pustil právní cestou, my jsme vyhráli soud. Oni už si měli omluvit, ale to všechno bychom ani o tu omluvu nestáli, jako já jsem to ani nějak moc nesledoval, šlo to tak těžce vedle mě, ale teď teda, co jsem se dozvěděl, tak oni na ten Facebook opravdu dali ten text, který teda ten soud jim předepsal. No, představte si, že oni jako ten čas stráví u toho, aby to vypínali, zapínali, vypínali, aby to nešlo sdílet, aby tam chvíli bylo, chvíli nebylo. Tak jestli mají čas se tím zaobírat, tak to je prostě pro mě... Nenajeli si placeného pracovníka na to? Já nevím, jestli to platí nebo ne, ale v podstatě jenom, že to se opravdu stalo teď někde, protože to možná někoho zaujalo, tak my jsme to jenom někde na to zareagovali, že to v podstatě je, ale pro ně to není nějak důležitý. Říkal jste pan Hanes, není to ten pán, maně si tak vzpomínám, co měl ty problémy s těmi drogami? No já když si čtu ty jeho texty, jak si myslím, že teda, jak on to... je většinou čtený můj kluk, teda, ale takže si myslím, že to tam má, že ty problémy má pořád.
No dopadlo to tak, no tak on v podstatě nedal biologický vzorek, takže to v podstatě není trestný čin, tak má na nějakou dobu sebraný papíry, dostal nějakou pokutu, on se nějak odvolává, jak je to, to vůbec není důležitý, tam je důležitý v podstatě to, že všichni říkali, že to byla náhoda a ten pan Hanes má příběh v podstatě, jako že to všechno bylo inscenovaný a že asi někdo chytil a nasypal mu to do nosu, nebo já nevím v podstatě, jak to proběhlo, ale ten, a všichni za to zvedali ruku, udělali v zastupitelstvu takový, jak mu všichni důvěřují a podobně, a pan Hanes tam něco říkal. Je ten pan Hanes, je v ODS, on v podstatě má trošku štvavou kampaň, já jsem tak jako třeba mi položil někdo otázku, nebo někdy chce zareagovat a chce mi jakoby trefit, to mi vždycky krutě nahrajete, což ten hovor je s ním strašně snadný a je to v podstatě člen ODS. Já jsem s ním nikdy osobně nemluvil, s ním přišel do styku. Jednou přišli tenkrát, když byl v nějakém představenstvu nemocný, tak přijeli do kanceláře, že tam koktal byl červený, protože věděl, že já vím, že asi něco takového píše. Ale já si myslím, že se teď baví to panu Hanesovi, je strašná škoda času. Ale pan Hanes taky je proti tomu divadlu a je to v podstatě no, jeden z maximálních škůdců a v podstatě, dá se to říct. Ano. Ano. To jenom, takže tady Pavel psal o tom, Ale vidět, že ty jsou poměrně erudované ty dotazy. Tak, dobrý den. Velkým tématem byla stavba Globusu. Co říkáte na to, že by se nakladně měly stavět další obchodní domy? No, co si dostáváme k panu Kutilovi. Pan Kutil chtěl zastavit Globus vlastním tělem a vlastním tělem zase se bije za Lidl v Rozdělově a podobně. Je to velice legrační příběh. Je to v podstatě... Ten Globus byl opravdu propracovaný, já si myslím, že ho nikdo nezastaví, ale dělat další, ano, mají tedy vzniknout, když to rychle zkrátíme, teď mluvím rychle, protože ještě tam máte nějaké dotazy, ale měly by vzniknout dva Lidly, jeden by měl být v lese na okrsku místo hřiště, fotbalového hřiště, které je vedle Pražské ulice, vedle Pražské silnice, jeden by bude v Rozdělově, ten teda to je krutý, to je přímo do rodinné zastavby. A další, to teda musím říct, že jsem slyšel se sus pana Hanese, když už teda taky jmenu, tak vzhledem tomu, že zastavili velkou investiční akci přepracování a předělání autobusového terminálu s parkovištěm, tak v podstatě do té průmyslové zóny na začátek by měl jít Kaufland, který by údajně měl být i tím parkovištěm pro tu pěší zónu. Takže vlastně tři obchodní domy a bojujeme proti Globusu. Je to prostě paradox. Přesně ten Kaufland, kde by měl stát na pěší zóně? Ne, jak je Lidl. Dole je ano, Lidl na vedle autobusového nádraží, ano, tak v podstatě, když se dostanete přes ulici, tak na začátku průmyslové zóny směrem do Koněva. Jo. Takže tam budou dva vedle sebe. No ale to dneska je běžná věc, ono v podstatě marketingově se staví vedle sebe, ale tady se jedná o to, že to má být jako záchytné parkoviště pro pěší zónu, což je úplně úsměvný, to je nesmyslný. No. Je to úsměvný, navíc to mě zarazilo, než se dostanu dál, my jsme se posledně bavili, že máte, ještě to jste byl primátorem, že máte v plánu předělávat ten terminál autobusový tak, aby to bylo odpovídající 21. století. A teď jste říkal, že to od toho odstoupilo vlastně město? My jsme měli připravenou předělání pěší zóny. Chtěli jsme v podstatě, aby se vrátil život na pěší zónu. Bylo to doděláno dohromady s autobusovým terminálem. Dokonce byla architektonická soutěž. Byli jsme těsně před stavebním povolením. A město ztratilo dotační titul víc než 100 milionů korun a oni v podstatě řekli, že je to špatně a myslím si, že to dělal Wolf a jeho přátelé nebo tak spolupracovníci, jak je to v podstatě špatně, takže tady taky destrukce. Tak to jsme taky přešli, tomu se samozřejmě dá vrátit. Tam akorát žasnu v podstatě, že víte, ta parta těch kladeňáků, tak oni, to je taková ta, ty sluníčka, taková trošku ta kavárna, jsou mezi tím Piráti a ono, já jsem tam pochopil, že v podstatě, když nesouhlasíte s nima, tak neexistuje žádná demokracie, všechno je špatně. Je to prostě něco, co do té společnosti vůbec nepatří, ale prostě to je. Tak tam oni mezi sebou mají architektku Gamanovou, která v podstatě prosazuje úplně něco jiného a řekl bych, že si velice rozumí v podstatě s tím vedením města, no je všechno jinak. A jinak za nás to dělal inženýr architekt Ondřej, když to měl na starost a když víte, když vstoupí do komunikace s kýmkoliv, tak oni mu nestíhají a je to v podstatě podobná písnička, jako když se budeme bavit o divadle. A to je škoda slov, tohle fakt škoda slov. Tak, já tady jdu další SMS-ku, pak se vrátím k té jedné. Dobrý večer, pane Kapale. Moc díky za vaše vysílání. Oběma pánu držím palce a musím se zeptat. Musí Kladno, pánové poslouchejte, musí Kladno úplně umřít, aby se něco stalo? Kam přijdu, tam se o tom bavíme. Nemůžeme někde vystoupit nebo něco podepsat? Díky Petra. epetice.cz
to je, myslím, to je adresa, kde je naše petice. Ještě jednou, e-petice.cz. Takže nezbývá, než opět poděkovat, tu poslal SMS. Ano, tak pánové oba dva, musí Kladno opravdu umřít, aby se něco stalo? Nemusí. Nemusí, jde o to volit tu, jak si ty správný zastupitele města. To celé vlastně je. Pane Kapele, já si myslím, že víte, když jsem byl poprvé zastupitelstvu, tak jsem se bál říct něco, protože tam opravdu ta opozice byla erudovaná. Teď v podstatě stačí kandidovat, nikam se dostanete, okamžitě máte jednatelské místo. Je to, já tady opravdu boju s hloupostí, tady argumenty už neplatí, protože oni ty argumenty nevnímají. Je to prostě posunutý někam, že já nevíme, za jakou stranu to vzít. A jestli Kladno musí úplně umřít, to nevím, děláme všechno pro to, aby neumřelo, ale na druhou stranu se musím říct, že tady ta parte těch umělců se dělá všechno pro to, aby umřelo. A mají proto své vysvětlení. Myslím si, že to divadlo je v podstatě úplně jednoznačný. Já to jenom vysvětlím. Ty umělce nemyslel pan primátor herce Kladenského divadla. No jasně, to je jasný. Ale umělce v radě. Ježišumaria, to je ty právě, jak se o tom bavíme. Ano, myslel jsem umělce z městské rady, ale ty uvozovky jsou opravdu hodně tučné. Přesně tak, abychom dali mi to. Tak, teď se rádi. Z další SMS-cem. Dobrý večer. Chtěl bych přes vás vzkázat posluchačce, která se bojí o městský byt. Poslouchám, že dnes je hlavní téma Kladno, ale řeknu vám, jak to chodí v Brně. Přes jednu známou jsme se dozvěděli, že v Brně části Žirenice se rekonstrukcí stará kasárna staví na nové byty. Když jsme si chtěli v této městské části zažádat o jeden z těchto bytů, paní na nás koukala velmi udiveně a zeptala se, jak o tom víme. Ty byty jsou pro nově příchozí migranty. 300 fungl nových bytů. Není to tedy jen v Kladně. S pozdravem Lubor Pešek z Brna. Pánové, tady ještě, tak, to je všechno k tohleto. Tady se píše o těch ubytovávání těch migrantů, že se tam v Brně staví 300 bytů z kasáren a jsou určený pro migranty, ne pro naše lidi. Jak to máte, jak to je v současné době nakladně s těmi ubytovnami? S tím jsou obchodem s chudobou? No, teď je povolen, teď v podstatě je povolen. Dneska, když uděláte ubytovnu a v podstatě tam ubytujete, tak to, ten obchod s chudobou kvete dál. To tak je, ale tohle není obchod s chudobou, já se k tomu horko těžko vyjádřím, protože nevím přesně, jak je to myšleno v tom Brně. Ta SMS zní hruzo strašně. Vkladně se tyto byty nestaví. Prosím vás, nařízení. No. Je to doporučení, to ministerstvo vnitra to vydalo už před časem, že se má postavit určitý počet bytů pro očekávané migranty. Třeba se staví takové detenční zařízení na ruzinském letišti, kde máme informace od pracovníků Ruzině, že tam v noci přilítají letadla, zajíne je, že u terminálu mají dozadu a jsou tam autobusy a rozvážejí to. Takže to je k tomu, ne tomu. Ale teď se vrátím k tomu divadlu, ještě mě zajímalo jedna věc, pane Kravko. Vy, jako každé divadlo, musí mít dlouhodobý plán, aby se herci stačili naučit role. Ono to není nic jednoduchého, aby se to odzkoušelo. To se říká dramaturgický plán. Dramaturgický plán. Ano. Já jsem to říkal tak, aby to... rozumím. Prosím vás, jestliže teďka tam je v podstatě vákuum. Neví se co a jak nebo to. Vy jste dramaturgický plán udělaný určitě měl. Dramaturgický plán je připravený už na 2 roky dopředu. To není jednoduché. To se dělá na 2 až 3 roky dopředu, protože vy si musíte zajistit režiséry, musíte si zajistit výtvarníky, musíte si zajistit choreografy a tak dále. To není jednoduché, protože všichni dobří, jak si výtvarníci, režiséři, mají spoustu práce. To není jednoduchý získat od nich termín, kdyby mohli u nás koušet. Že? Teď se zeptám, co když tam přijde, kdyby to všechno, co se tady bavíme, se neuspělo a vy jste se tam nevrátil zpátky, přišel tam nějaký jednatel, který by tomu vůbec nerozuměl a začal by do toho zasahovat. Nemůže se stát, to je moje otázka. Může. Může, já vím, co se chcete zeptat. Může, to opravdu tak je, to je takový zásah, jako, že
že vlastně celá sezona může jít jako, když to řeknu úplně, jako do kopru. Celá sezona, celou práci, kterou dělá. Ta práce prostě přijde vniveč, protože my třeba budeme dělat tento Monty Python s Pamelou, máme dělat od 19. srpna, se má začít zkoušet, to je prostě tam je 20členný nebo 25členný orchestr, jako, to jsou smlouvy, které ještě se musí dopodepsat, něco už je podepsáno, je spousta věcí nutno udělat pro to, aby to vůbec vzniklo, to představení, ale oni vlastně v podstatě tím zásahem do toho divadla udělali to, že se může stát, že se to vůbec nezačne zkoušet. No právě na to se to se může stát. A teďka ta paní, co tam psala, zřejmě paní Skladna, tak se ptala, jestli musí Kladno opravdu umřít, já myslím, že to chtěla říct jako umělecky a vůbec jako životem, tak myslíte si, že když by se hodně podepisovalo e-petice.cz a tam je naše petice, tak čím víc k odvolání podepíší, tím víc by to mělo mít váhu, i když podle zákona na to nemusí být brát. Toto oni nebudou brát žádnou váhu. Myslím si, že první to mínění lidí. Jasně, to je samozřejmě správně, je to podpůrný prostředek. Ano. Je to tak, že oni budou první hledat nějakou chybu v textu a něco podobného. Tady je potřeba, my jsme ochotní svolat mimořádné zastupitelstvo, nebo teda na bod zastupitelstva, v podstatě otevřít, je potřeba, aby přišli lidé, aby v podstatě ta veřejnost nějakým způsobem o tom byla seznámena. Proto uděláme všechno, uděláme všechny kroky, nebo pokud teda herci budou chtít a zaměstnanci divadla, tak my tentokrát politicky do toho budeme muset vstoupit, byť politika do divadla nepatří, uděláme všechny kroky pro to, aby to opravdu jsme vrátili do původních kolejí. A už jenom proto, že ta práce, která tam byla odvedena, stojí za to a je velká škoda, aby v podstatě byla jakýmkoliv zásahem, aby byla nějakým způsobem narušena. A teda musím říct, že i když se to vrátí do původních kolejí, tak ten zásah tam je. Myslím si, že ještě nějakým způsobem bude dlouho trvat, než se zahojí, jestli vůbec se k tomuto dojde. Ty rány se budou hojit dlouho, je to tak. No. Pokud nám k tomu dají příležitost. Pánové, máme konec našeho pořadu. Uteklo to. Já bych vás jednotlivě poprosil o závěrečné slovo, pane primátore. Pane, vám hlavně děkujeme za pozvání. Děkujeme, že vám tady to téma neuteklo, protože ono opravdu ty prázdniny to dostat někam do éteru nebo na veřejnost je velice těžké. Děkujeme za podporu a děkujeme všem posluchačům. A já si myslím, že to bohatě stačí, protože se dívám tady na čas, tak už asi minutu přetahujeme. Tak, pane Kratko. Já bych taky chtěl moc poděkovat za pozvání. Moc bych chtěl poděkovat posluchačům, že poslouchají vaše rádio a chtěl bych poděkovat všem zaměstnancům a hlavně divákům, kteří stojí za divadlem. Podepisujte si e-petice.cz. Je tam za odvolání, určitě to najdete na e-petice.cz. Moc krát děkujeme. A já, pánové, vám oběma děkuji, že jste si na nás udělali čas a přijeli sem do studia a přeju vám v tom vašem boji, abyste vyhráli a pokud budou nějaké novinky, stačí zavolat, domluvíme se a můžeme se popovídat i další. Nebo kdyby, znova říkám, chtěli nějaké vaši herci do éteru nějaké prohlášení, studio Beta Svobodného rádia je k dispozici. Děkujeme, hezký večer. Děkujeme, dobrou noc. Takže to bylo vše, já se s vámi taky loučím, vážení přátelé, a přeji, aby se vám i další pořady Svobodného rádia líbily, dnešní i příští, a ze studia Beta se s vámi loučím a přeji dobrou noc.